seznam. Debaty je třeba. Debaty je třeba. Pravidelný pořad s mnohými osobnostmi společenského a politického života. Každý týden jiná sešlost, což předurčuje velkou názorovou pestrost. A vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače CS, pojďte do toho pomocí interakce s námi. Nový pořad, nový hosté, nový styl. Středa, 21 hodin je tu. Jdeme do toho. Jdeme do toho. Ano, opět, jak jste slyšeli, vážení posluchači, diváci, je lehce po 21. hodině středa a to je pravidelný 14. deník, který se nazývá Středa, debaty je třeba. No a já tu dnes mám opět velmi zajímavý a milý hosty, kterým je pan Josef Skála. Zdravím vás, pane Skálo. Zdravím srdečně vás, posluchače a samozřejmě kolegu Standu Duška, který bude tady součástí naší debaty. No vidíte, vy jste ho pozdravil dřív než já ještě. Takže pane Dušku, tak teď vás zdravím ze studia v Plzni. Hezký večer. Já vám děkuju, zdravím vás taky, zdravím posluchače a z Nebanic u Chebu. Nebanic u Chebu dokonce, aha, tak ze samého západu Čech. No a teď, když jsme se tak hezky už všichni tak dlouho zdravili, až jsme se úplně uzdravili, teď jsme všichni zdraví, tak teď můžeme začít dnešní pořad, kterým je právě ta Středa, debaty je třeba. A to je pořad, který je trochu zvláštní tím, že jsem nic nenechal na sobě a všechnu zodpovědnost jsem takzvaně přehodil na mé hosty. To oni už tak trochu ví, možná, že taky trochu ne. Protože veškeré témata, které budeme probírat, si oni přinesou sebou. Já jsem tady jenom takový, že občas do toho třeba něco řekne, když to bude moc nudné povídání nebo jednostranné, taky to trochu naruším, tu pohodičku. A od toho jsem tu já občas tam pustit nějakou tu písničku. Ale témata si mají přinést hosté sami. Oba to ví a oba jistě mají tyto témata. A teď jde o to, nějaké to téma hned teď vzít, rozvedz ho, aby na to mohl reagovat případně kolega, který tam je, nebo který tu je s námi ve vysílání, a nebo taktéž vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače, kteří můžete zavolat na telefon 608 12 14 19 přímo do živého vysílání a trochu se svými názory, nebo jak já říkám, postřehy raději, poznatky, trochu se optat našich hostů nebo kohokoliv, to je vcelku jedno, aby debata byla taková, jaká má mít být, aby měla šťávu. Nemusíte se obávat nějakých cenzur a podobně, protože tady jsme skutečně na svobodném vysíleči a pokud to bude mít jakousi lidskou úroveň, tak se vůbec ničeho bát nemusíte. Tak, to je tak na začátek všechno. No a teď už bych mohl předat slovo asi panu Skálovi, který tady byl jako první, kterýho jsem pozýval jako první a on mi navrh právě i pana Duška. Takže, pane Skálo, možná první otázka. Proč jste mi právě navrhnul pana Duška do vysílání? No, já jsem ho navrhl v návaznosti na to, co vy jste mi před už několika měsíci nabídl. Ano. Nebuďte tak skromný. Vy jste projevil nejen vy, ale i posluchači zájem o iniciativu, která si říká Restart. Nebo Náš Restart. Nebudeme tajit, že my oba jsme se Standou Duškem komunisty a aktivními komunisty. A iniciativa Restart se narodila proto, že se naší politice v poslední době mnohdy velmi výrazně nedaří. Je to poznat i na výsledcích voleb, tentokrát už 9. pořadí. A my jsme se rozhodli, že to tak nenecháme, že na to nebudeme jenom pohlížet pasivně a že se s tím pokusíme něco udělat, něco na tom změnit. A protože na dvou předchozích stranických sjezdech já jsem kandidoval proti Vojtěchu Filipovi, tak jaksi moje jméno je možná trošku známější, tak někteří toho
využívají a zneužívají a vytvářejí klamné zdání, jakoby Restart byl one man show, jo, Josef Skála má domněle zhrzené ambice a teď si s nima neví rady a tak někde jako zlobí a tak dále. A já jsem moc rád, že dneska tu nebudu z této pozice pouze já, ale i kolega Standa Dušek, jeden z předních, řekl bych, organizátorů a účastníků našich debat a našeho snažení. Člověk, on to na sebe neřekne, já to na něj povím sám, který o povaze dnešních poměrů nemá ponětí pouze z nějakých brožurek, ale musí se živit sám podnikáním, má dva úspěšné podniky, vidí poměrům pod kůži a tím víc o to utvrzuje v názorech, které nás prostě spojují. Já jsem rád, že tu bude i Standa, budu rád, když se bude účastnit naší dnešní debaty minimálně v té míře jako já, čímž vyvrátíme i ono klamné zdání a v podstatě intrikátské tvrzení, že jde o nějakou one-man show zhrzeného kariéristy, nebo já nevím, jak to ty zmí jazyky a zlé jazyky tvrdí. Čili proto jsem velmi rád, že jste souhlasil s tím, aby se Standa zúčastnil naší dnešní debaty a možná on sám, jestli ho k tomu mohu vyzvat, řekne o Restartu ještě víc, on to tak hezky umí formulovat, co Restart není, nebo čím Restart není. Stando, já bych tě o to možná poprosil. No, já jsem zrovna chtěl říci, teď už jste krásně v dobrém slova smyslu pomluvil pana Duška a teďko, ať on ještě řekne něco sám. Takže prosím, pane Dušku. Já vám děkuju. No, já začnu trošičku od začátku, protože samozřejmě, jak říkal pan Skála, ta strana nedosahuje už delší dobu dobrých výsledků ve volbách, je i řada dalších a jiných problémů. Tak jsem, protože nejsem členem nebo nejsem voleným funkcionářem strany, nezastávám vůbec žádnou významnou stranickou funkci a to předesílám, ani nemám ambice jakoukoliv takovou funkci zastávat a jsem v podstatě řadový člen strany. Mm-hmm. Nicméně mě toto jaksi vadilo, možná i zlobilo a před sjezdem posledním, který byl, jsem pokusil se teda vytvořit nějakou komunikační platformu spolu s panem Skálou a oslovit lidi, kteří mají přibližně stejný nebo podobný názor, jako máme my, a hledat řešení z toho, jak z toho ven. Já si myslím, že pak se to postupně vyprofilovalo, vyprofiloval se z toho Restart, nemá žádnou přesnou organizační strukturu, ale nicméně disponujeme poměrně slušnými webovými stránkami, probíhá tady spousta informací, probíhá tady spousta diskuzí a krystalizují se velmi zajímavé a velmi dobré nápady a návrhy. Řekněte mi jenom adresu těch stránek www.nášrestart.cz bez diakritiky, nášrestart.cz. Ano, tak povídejte dál. Doporučuji, podívejte se na ně. Ano, já o tom zkusím dát na obrazovku právě. Víceméně ten Restart kolem sebe soustředil nebo spojil skupinu lidí s podobnými stejnými názory, kteří chtějí hledat řešení problému, který v současné době KSČ má. Bohužel byli jsme a jsme občas jaksi ze strany části vedení označováni jako rozbíječi strany a ti, kteří narušují morálku, porušují stanovy a vznikal tam tento problém. Ten Restart vznikl také proto, že určitá část členské základny nedostávala prostor pro to, aby dokázala vyjádřit své názory nebo mohla vyjádřit své názory, a když je chtěla vyjádřit, tak nebyly vyslyšeny. Takže to byl jeden z hlavních důvodů, proč teda Restart vznikl, a rozhodně to není žádná tajná zednářská organizace, je to otevřená názorová platforma, která si vzala za cíl najít řešení, jak dostat KSČM z problémů, v kterých se v současné době nacházejí. Jestli takhle
Jestli mohu navázat? Jestli můžu upřesnit, ano. Protože ta poslední věta mi nějak, jak dostat KSČM z problému. Vy chcete dál jaksi reformovat KSČM, nebo to asi ne, nebo ano? Jestli mohu, já navážu. Tak, prosím. My Standa to řekl hezky a já bych navázal tím, že z jedné strany usilujeme o to, aby se KSČM nepropadla ještě níž a možná nevymizela z reálné politické scény, což nikdo z nás nepřeje. A není to ale z druhé strany žádný uzavřený sektářský projekt. Když si zabrousíte po té webové stránce Náš restart, tak si povšimnete, že je tam třeba kolonka, která říká, s kým si rozumíme. A v té kolonce najdete 25 zvučných jmen, což jsou všechno lidé, s nimi si skutečně rozumíme, oni s námi komunikují a my s nimi chceme jaksi tu levicovou politiku nějakým způsobem koncipovat a formovat a také s jejich pomocí dosahovat podstatně širších spojenectví radikální levice na naší politické a nejenom politické, ale i širší veřejné scéně. Najdete tam jména typu profesor Oskar Krejčí, profesor Honza Keller, Lenka Procházková, zamlada disidentka a signatářka Charty 77, dnes mimořádně odvážná žena znovu, hovoří s námi na veřejných mítincích proti zhůvěřilostem NATO, proti církevním takzvaným restitucím a spoustě dalších témat. Najdete tam i Ivana Davida, který je dneska europoslancem za SPD. Najdete tam politologa Zdeňka Zbořila. Najdete tam mimořádně talentovanou mladou ekonomku levicovou Ilonu Švihlíkovou. Najdete tam, vidím, že tam máte před sebou ten seznam, takže další jména jsou k vidění. A ptáte-li se na to, co je naším cílem, my vykonáme vše pro to, vše, co je v našich silách pro to, aby ten zestupný trend prestiže a vlivu KSČM byl zvrácen opačným směrem. Aby tato obchodní značka, řeknuli to tak, se nepropadla nikam, aby znovu nabrala dech a začala nabírat sílu, vliv a hrát roli, která radikální levici prostě přísluší. Garantovat, že se to podaří, nikdo z nás není z toho. My nejsme ve řídících orgánech strany, jak si její politiku určuje někdo jiný a vede se spor o to, jak to má být. Já nechci přivolávat budoucnost, která ale může nastat. To znamená, že by se skutečně to dostalo ještě do vážnější krize všechno a možná by nezbylo, než na české politické scéně vytvořit nějaký nový levicový subjekt, který vyplní vákuum vzniklé nikoli naší vinou. Já to nechci přivolávat, ale nemohu bohužel vyloučit, a nejsem sám, že i k takovému vývoji by mohlo dojít. Čili i proto my investujeme do, řekl bych, vztahů s širší odbornou veřejností, s širším politickým spektrem, komunikujeme s levicí v sociální demokracii, komunikujeme s řadou jiných politických subjektů, hnutí, osobností a tak dále. A to přeci je věc, která patří i ke ofenzivní, do sebe neuzavřené komunistické politice. Ale svoje komunistické krédo samozřejmě svým spojencům nevnucujeme. My chceme bojovat za to, co je na pořadu dnes, to, co je národním a sociálním zájmem drtivé většiny, to, co je národní a sociální prioritou. A to jsou záležitosti, to jsou témata, která tak či onak už zainteresovala nepoměrně širší spektrum, než jaké tvoří samotná členská základna Komunistické strany Čech a Moravy. Čili v kostce naše cíle jsou zhruba takové. To deklaruje mnoho jiných stran, nejenom levicových, že chtí tohleto všechno. Jak můžou... Jestli na to můžu zareagovat ještě. Samozřejmě něco jiného je deklarovat a něco jiného je realizovat. To jsou dva podstatné a zásadní rozdíly. Já to přenesu jenom na takový současný příklad, který, byť se to možná nebude líbit, ale který tady je, kdy řada pravicových stran, nebo v podstatě všechny pravicové strany mají
Jediný společný, nebo ne jeden, ale základní společný bod, a to je, nebo moment, a to je v podstatě boj proti hnutí ANO, boj proti Andreji Babišovi. To asi tak je. Otázka je motivace ano. těchto lidí. Úmysl, ano. Když jsem napsal jakýsi článek, který jsem nazval Válka gangů. A musím to tady říct tímto způsobem, v zásadě jde o to, že jedna mocenská skupina vytlačila druhou mocenskou skupinu a ta samozřejmě se snaží získat zpátky svoje pozice. To je úplně základní motivace všech těch protibabišovských demonstrací, útoků a podobně. Takže to je jedna věc. Druhá věc, co teda v tom dělat, má dělat KSČM anebo levice obecně. My víme, že levice v současné době se nachází v krizi, ukázali to poslední volby, kdy sociální demokracie propadla úplně a teďko nedokážeme najít v podstatě společnou řeč a postavení KSČ v tomhletom politickém systému je velmi problematické, protože ono nějakým způsobem, říká se, toleruje současnou vládu Andreje Babiše, čímž se do určité míry poměrně velkou částí voličské základny nebo lidí diskredituje, protože samozřejmě nemá logiku, že komunista by spolupracoval nějakým zásadním způsobem s miliardářem. To znamená, je to účelové spojení jenom. A je potřeba vrátit KSČM právě tu pozici protestní. Pozici protestní strany. To je asi jeden z důvodů, proč my nějakým způsobem se ty věci snažíme řešit a jak si se současným vedením se v tomhletom neshodujeme. Bohužel výsledky řady voleb, které přibyly, tak nám dávají svým způsobem zapravdu, protože lidi nás už přestali vnímat jako protestní politickou stranu. Oni už nás vnímají jako součást politického systému. A my se nedokážeme se v podstatě vymezit v daném politickém systému vůči, řekl bych, prokapitalistickým stranám. Takže to je další věc nebo další úkol, před kterým stojí KSČM. To znamená, ona musí najít pozici a vymezit se v politickém systému tak, aby jasně ukázala a deklarovala, že je tady, teď to řeknu hodně blbě možná, ale že je tady pro lidi a že teda chce hájit jejich oprávněné zájmy a ta motivace není v tom, aby získávala nějaké mocenské postavení, prebendy a jiné výhody, které plynou z některých těchto funkcí. Já se v tom začínám trošičku ztrácet. Já jsem myslel, že jste jakási úplně, nebo aspoň máte našláp na to, na jakousi novou stranu. A mně to tak pořád připadá, že se pořád hlásíte k té KSČM s tím, že máte pořád takovej pocit, že je možný ji nějak jaksi reformovat nebo něco podobného. Pane Skálo, uveďte mi do pořádné reality, jak to teda je, aby lidi taky věděli, protože teď to není jasné. Tak znovu a možná ještě zřetelněji. Tak. Já vám řeknu epizodu zrovnou, tou začnu. Ano. Možná neznáte a posluchači asi také ne. Vyprávil mi Emila Ransdorf, který žel už mezi námi není. Ale víte, kdo mezi náma je? A dokonce teď si pořídila nové studio a vysílá nově i na svobodném vysílače. Helena Suchá, nyní Ryšová. Dobře. Tak to je samostatné téma. Dobře. A já bych se vrátil k Mílovi. Míla jednou vyprávěl, že v roce 1990, kdy jsme byli jako komunisté vystaveni velkému tlaku a riziku, že nás jaksi zakáží a podobně, tak seděl někde ve federálním shromáždění a meditoval s Jiřím Svobodou, tehdejším předsedou strany, o tom, zda se nemá změnit název a zda není třeba tu stranu nějak jaksi překlopit úplně jinam. Mm-hmm. A u té debaty se nachomejtl Richard Sachr, tehdejší ministr vnitra. A Richard Sachr šokoval oba naše tehdejší stranické kolegy, tím říká, pánové, počkejte, to nemůžete myslet vážně. To je jako kdybyste si koupili plzeňský pivovar a chtěli zrušit jeho název, Pilsner Urquell, to snad nemůžete myslet vážně.
V roce 1990, kdy vášně jaksi protikomunistické, vybičované, víme čím vším a kým vším, byly ve svém apogeu. Takže já si nemyslím, že hlavním úkolem je zrušit komunistickou stranu a někam se proplout někam jinam. Já si myslím, že hlavním úkolem dneska je začít budovat co nejširší politický blok různých subjektů, ať už to budou politické strany, odborové svazy, občanské iniciativy, ale i individuální osobnosti, experti a tak dále, který zachytí kritické nálady, které narůstají, jsou většinové a stane se nějakým způsobem jejich mluvčím a bude českou politickou scénu posouvat tak, že nakonec tu přesilovku psychopatů, když dovolíte, prostě kteří mají hlavní slovo v klíčových sférách, jaksi zkrotí a nakonec ji i zvrátí. My, komunisté, chceme být součástí takového bloku, chceme být velmi iniciativní součástí takového bloku. Já si nemyslím, že se kvůli tomu musíme všichni srotit do nějaké nové strany. To by nebylo logické a nikdy to takhle nechodí. A já to dokonce opepřím, když dovolíte, takovou epizodou jinou. Ke mně má sympatie, snad to nevyzní neskromně, i spousta lidí, kteří jak si mají sympatie k Tomio Okamurovi a k jeho kolegům v SPD. A někteří na mě dorážejí a když vidí, jak se některé věci jménem KSČM jak si neformulují tak razantně, jak to třeba umí Tomio a někteří z jeho kolegů, tak říkají, proč já nepřestoupím někam jako do SPD. A my se s Tomiem Okamurou oba smějeme, nebo s Ivanem Davidem říkáme, co to je za nesmysl. Přeci to by nevyznělo věrohodně vůbec, proč by Josef Skála se měl najednou stát někým úplně jiným. Naopak, pojďme hledat společné, řekl bych, body, které nás spojí. A já chci ocenit, že ty společné body narůstají třeba právě i na straně SPD. Možná jste si toho nevšiml, ale SPD, když bylo 70. výročí vzniku NATO, tak jako jediný další politický subjekt na naší viditelné scéně, kromě KSČM, řeklo jednoznačně, že NATO není obranný, ale útočný pakt. A to je přeci obrovský pokrok. To samé SPD se chopilo tematiky reparací německých, které Německo, o nich nikdo nemluví a česká politická reprezentace o nich mlčí a myslí si, že tím jako něco někde vyhraje. Já pro boha tím neříkám, že já jsem teď stoupenec SPD a tak dále, vrátím se, ale dokážu si představit a považuji to za nezbytné, abychom i s takovými subjekty hledali společnou řeč, si tváří v tvář klíčovým národním a sociálním prioritám a hrozbám, které nad nimi visí. Zlí jazykové v poslanecké sněmovně, aby řekli, dit spolu dávno spolupracujete, dit spolu dávno hlasujete, dit jste v jednom bloku. No ať to říkají, dobře. Já si myslím, že paradoxně někdy ta spolupráce bohužel není zdaleka taková, jaká by mohla být. Ano, ano, ano. Já zase, když dovolíte epizodu a potom už taky mluví Standa. Víte, jak se narodila myšlenka, že poslanecká sněmovna, která už se v podstatě rozpustila v roce 17, se musí věnovat tématu litia. To se narodilo tak, že já jsem se ocitl v podobné rozhlasové stanici, jako je vaše, za jedním mikrofonem, nikoli přes Skype, ale v jedné místnosti s Tomiem Okamurou. Ano. A v jednu chvíli jsem vypálil, že jaksi zítra náš poslanecký klub otevře podpisovou listinu, aby sehnal těch potřebných 40 aspoň podpisů, na svolání mimořádné schůze poslanecké sněmovny, ještě předtím, než bude zvolena nová, která se postaví čelem k riziku, že české litium a další vzácné kovy, které se nachází ve stejné lokalitě, padnou do rukou nějakému zahraničnímu spekulantskému seskupení a Česká republika nad nimi ztratí kontrolu. A Tomio Okamura za tím mikrofonem byl postaven přes hotovou věc a připojil se ke mně. A my jsme ještě v noci vymysleli seznam poslanců a obtelefonovali jsme je spolu. A to byl průlom. Jiná věc je, že se s tím dneska neděje podle mého soudu to, co by se dít mělo a ta kauza jaksi usnula a tak dále. A stejně tak to bylo s tou kauzou NATO. Snad se na mě kolega Okamura nebude zlobit, když tady vyzradím, že konec konců to byla věc veřejná, že jsme se dohadovali, kdo z nás je radikálnější. A on mi předhazoval stanoviska Jiřího Dolejše a Kateřiny Konečné a dalších.
Já jsem říkal, tehdy jsme si ještě vykali, já jsem říkal, jako, ne, já jsem jmenuji Josef Skála, jo, mluvte se mnou jako s Josefem Skálou a pojďte si to rozdát, kdo je ten radikálnější. Vy říkáte, že jste radikálnější k tématu migrace, nejste. Vy říkáte, že není třeba jak si nikoho pouštět nelegálně do Evropy, to já s vámi naprosto souhlasím, ale vy nevíte, jak řešit příčinu. A ta příčina se musí řešit v zemí, kde, odkud se ta vlna valí a nesmí platit daňový poplatník například přes pokladnu Evropské unie, ale musíme zaútočit na viníky toho všeho, co se na severu Afriky a na Blízkém východě odehrálo, aby laskavě zaplatili reparace za ty války a zaplatili bych účet za takový rozvoj těchto zemí, který přestane vyhánět mládež do zahraničí. A stejně tak v případě NATO, a už končím, nebylo to příliš dlouho, jsem se otázal, pojďte si teď jak si to rozdat, kdo z nás je radikálnější na téma NATO. A jaký je váš názor? A on říká, no my máme koncepci domobrany. A tam ta koncepce je zajímavá, já si myslím, že může být základem seriózní debaty všech seriózních politických subjektů. A kdy to chcete jako uskutečnit? No, tak čas nebyl řečený, já říkám, počkejte, a ve vztahu k NATO je to teda jak? A Tomio říká, no, my přeci z NATO můžeme řešit otázku případného, já nevím, jiného vztahu, teprve až tak domobrana bude postavena. Já jsem začal smát, říkám, pane kolego, tak tohle nefunguje, protože ta domobrana nikdy žádná nebude, dokud se budou utrácet desítky miliard korun za cizí zbraně pro války v cizím zájmu, prostě, které porušují mezinárodní právo a podobně. A já nechci tvrdit pro boha, že jsem nějaký demiurgos, který řídí myšlení Tomia Okamury, ale troufnu si tvrdit, že tato naše debata byla možná jedním z prvních střípků toho nového pohledu SPD na tak zásadní otázku, zda máme být přívěžkem agresivní aliance, která porušuje mezinárodní právo a vraždí statisíce lidí, rozvrací celé regiony a ve svém důsledku vyvolává i masivní migrační vlnu. Čili já osobně jsem za takový dialog a stejně tak jsem připraven, a my všichni jsme připraveni ho vést i s jinými politickými subjekty. Ale doufám, že jsem se vyjádřil srozumitelně. Nám nejde o sektářský podnik nás komunistů. Nám jde o to, aby se tu vytvořila široká fronta, v které my chceme hrát iniciativní roli a máme dost dobrý důvod si myslet, že jim můžeme hrát v lecčem víc než mnozí jiní, ale to neznamená, že někomu budeme vnucovat svoji vedoucí roli. Já dokonce, a to je poslední poznámka, mě občas představitelé některých menších politických subjektů a občanských iniciativ chytají za ruku a říkají, vemte to do ruky a veďte to jako. Já jim říkám, ne přátelé, to my udělat nemůžeme, až to by bylo velmi snadno napadnutelné, ale to ani není náš cíl. My chceme dělat společně takové věci, na nich se dohodneme, že jsou správné a akutní. A to, že k nim my, komunisté, můžeme přispět víc, třeba proto, že nás je víc než členů některé jiné politické strany, to ještě neznamená, že budeme někomu vnucovat asymetrický vztah, kdy my jemu něco diktujeme, on nás musí poslouchat. Takhle to prostě fungovat nemůže. Tak zhruba tak. Vy jste se tam zmínil, pane Skálo, právě o těch příčinách té migrace. Patrně, že za to můžou ti, kteří tam rozmíchávají někde nějaké válečné konflikty a podobně drancují tam ty zemi. Jo, je to tak, samozřejmě. My jsme tady na Svobodném vysílači taky máme takové duchovnější pořady a my jsme zjistili, že je mnohem důležitější než příčina, je ještě třeba zkoumat úmysl. Úmysl a koho, jo? Až z toho potom vzniká příčina a pak jsou z toho ty důsledky. Ale prvotní věc je ten úmysl. A tady bychom možná zašli ještě trochu dál. Jaký byste řekl, ještě to zkuste říct v krátkosti, jaký je úmysl a koho, jaký je úmysl? Protože ta příčina je už daná tím úmyslem. Tak já myslím, že to není až tak velké tajemství, kvůli němuž bychom museli každý vystudovat ještě 4 vědní obory. Třetí svět, jak se tomu říká, nebo jich s velkým je, se přeci stal obětí koloniální politiky. Tak. Západní země, někdejší koloniální velmoci, se neuvěřitelným způsobem nabalíkovaly z té politiky. Neuvěřitelným způsobem. Jejich bohatství a v něčem jejich určitý náskok technologický a tak dále, třeba před
zeměmi, jako bylo Československo, je z velké části dán také tím, že ty země dokázaly prostě drancovat. A takže to je to tak je. A krom toho, do toho podle mého soudu vstupuje i politika, která se někdy říká export chaosu. Zejména Spojené státy v posledních desítkách let, když zjistili, že obnova, řekl bych, vlády kapitálu nad velkou většinou světa nevede k tak jednoznačně unipolárnímu světu, k onomu Pax Americana, který si vysnili, a že se ta konstrukce stále víc drolí, a to i tam, kde to možná neočekávali, tak je prokázáno celou řadou, řekl bych, seriózních analýz, že například mnohé výhonky takzvaného arabského jara byly vyvolávány uměle. Ne snad v tom smyslu, že by nebyly důvody k nespokojenosti v Egyptě, Tunisu a dalších zemích, to jistě, že ne. Nicméně, když potom jdete po stopě těch, kdo se stal mluvčím toho protestu, často ne prvotním, ale krátce po té, co propuknul, kdo převzal iniciativu, kdo to financoval, kdo stojí za muslimským bratrstvem a dalšími subjekty tohoto typu, tak ta mozaika je velice jednoznačná. Jsou to intriky, které exportují chaos a řekl bych, jeho následky exportují zemím, jako jsou ty evropské, ve snaze posílit vlastní pozici tím, že oslabím pozici potenciálních konkurentů. Řečeno velmi zjednodušeně. Ano. Vidím, že máte celkem v pořádku to všechno sesumírované. Ano, tak to opravdu je. Právě proto vás asi taky nevezmou nikam do televize nebo veřejnoprávních médií. Tohle to, kdybyste jim tam řekl, tak jim celou jejich koncepci jaksi narušíte a to by byl vaše poslední vystoupení. I když věřím tomu, že to přesně tak to je. No, já se zeptám na to samé ještě pana Duška. Mě to jméno pořád jak si evokuje. Ne, protože já furt vidím pana Jaroslava Duška, že jo. I jsem to splet původně, to vaše jméno, a teď už je to správně Stanislav Dušek. Takže to je celkem člověk zase, který uvažuje naprosto v jiných sférách, v jiných dimenzích, ale ono to vůbec není na závadu, protože ono to všechno spolu musí jaksi být vyrovnaný, protože když někdo ulítne na jednu stranu, na tu duchovní, je špatně, když někdo ulítne na tu reálnou, na tu reálnou politiku a to, tak si myslím, že to taky není úplně dobře. Jo? Proto se vás snažím jako trochu dotlačit až do těch takových sfér, jako jsou ty úmysly a podobně, protože to už je trochu dál. Takže jaký vy si myslíte, že nebo čí je ten úmysl, o kterém tady teda pod mým náporem mluvil pan Skála. Čí to je úmysl? Ještě, jak to vidíte vy, teda možná, že to bude stejný, možná, že tam vidíte nějaké nejance, který by byly možná zajímavý pro posluchače. No tak, já jsem trošičku v jiný pozici, než je Pepík, protože samozřejmě on jednak disponuje daleko větším množstvím informací, který díky tomu, že se pohybuje v centru, má daleko víc informací kontaktu, takže já na to budu spíš nazírat z toho pohledu ze zdola a řekl bych takového toho běžného řadového občana. Co se týká toho úmyslu, já myslím, že on to tam řekl úplně přesně a asi tak to je. Podívejte se, úmysl je, jestliže mám nějaký úmysl, tak jsem něčím k tomu úmyslu motivován. A k čemu jsem motivován? Co motivovalo americký otrokáře, že převáželi, já nevím, tuším, 10 milionů afrických černochů do Ameriky? Co je motivovali? Jaký měli úmysl? No zisk. To je základ tohodle toho celého problému. A takhle se chovali, a bylo to tady řečeno samozřejmě, Velká Británie, Francie, Španělsko, Portu a tak dále. Mohl bych jmenovat další mocnosti. Takže to je ta vlastní příčina, nebo je to úmysl, a samozřejmě ten úmysl vedl k tomu, že došlo k nezměrnému, teda nebo obrovskému zbídačení této země.
Problém je v tom, že samozřejmě byly omezeny i technologicky tím pádem, došlo tam k odlivu těch lidí, nebo dochází i v současné době k odlivu těch lidí, odlivu mozku a promítá se to dál. Takže my teďko sklízíme jaksi to, co bylo zase to možná před 100, 200 nebo 300 lety, a vypustili jsme tak trošičku džina z láhve. Já to převedu na trochu jinou věc, možná, že to je kacířská myšlenka, ale já si ji prostě myslím. Mm-hmm. Byly volby do Evropského parlamentu a teď se tam neustále diskutuje o tom, jestli Evropská unie má mít tuto podobu nebo nějakou jinou. Všichni nám vypráví o tom, že by se měla změnit podoba Evropské unie. Zatím jsem se pořádně nikde nedozvěděl, jak by se měla změnit. Víte, já mám na Evropskou unii jeden názor. On je to podle mého názoru velmi úspěšný marketingový projekt. A to je projekt, který umožnil volný pohyb kapitálu. Předcházelo tomu EHS, pak teda vznikla Evropská unie a vlastně umožnil volný pohyb kapitálu. A ten kapitál najednou samozřejmě zjišťuje, že ta Evropa stárne nebo že je nějaký demografický problém. No a najednou teda je potřeba do budoucna si zajistit pracovní síly, takže se mohl vypustit džin z láhve i třeba tímto způsobem. Já neříkám, že to byl souhrn nebo že to byl jediný faktor, který ovlivnil migrační vlny. To asi ne, ale mohl to být jeden z faktorů, který teda takto zapůsobil. A trošičku mě běhá mráz po zádech, protože si dokážu představit do budoucna, jaký bude problém s vodou a až se prostě hnou lidi za vodou. A pak rozlišovat, jestli je to politický emigrant nebo ekonomický emigrant, jestliže nebudete mít pro svoje děti co jíst a co pít, tak je mi úplně jedno, jak někdo označí, ale prostě já se posunu tam, kde tohle to dostanu. V 5. století se nikdo Slovanů neptal, když přišli, jestli jsou to političtí nebo ekonomičtí emigranti. Prostě šli. A jsme tady a dneska se tady cítíme doma. Takže ten úmysl je podle mě jednoznačně a je daný. Jsou to prostě peníze. A je úplně jedno, jestli ten úmysl vznikl v 18. století, nebo jestli vzniká ve století 21. No proto jsem se neptal, kdy vznikl, ale čí to asi tak je úmysl, jo? To je no úmysl je to... Těch, kteří potřebovali ty pracovní síly, které tam byly. Buď si je dovezli, nebo za nima dovezli práci. Protože si byli vědomi toho, že jim to přinese zisk. Mm-hmm. A to je, v podstatě funguje to i dneska. Jo? Buď přesuneme tam práci, nebo si sem ty lidi prostě přitáhneme. A vypustili jsme džina z láhve a teď si s tím dost dobře nevíme rady. Pochopitelně celý problém umocňují ještě náboženský problémy, které tam vznikají, ten fundamentalismus náboženský a podobně. To samozřejmě celou situaci jenom zhoršuje a do budoucna to zřejmě bude asi ještě větší problém, než si sami dokážeme přiznat. Protože já myslím, že asi to nebyla poslední vlna, která šla. Tak. Dobře. Takže já teď tady použiju jeden takovej skypovej, já nevím, to ani není dotaz, to je prostě takovej postřeh nebo co. Píše tady jistý člověk, který tady, já nevím, jak ho má jmenovat, on tady má nějaký takový divný jméno, a to je jedno prostě. Bylo to myšleno pana Skálu. Je to sice chytrý pán, ale je to nerozumný komunista. Prý John Lennon napsal, kdo není ve 20 letech komunistou, ten nemá srdce. Kdo je komunistou po 30 letech, nemá rozum. Tak to napsal pan John Lennon. To je sice pravda, ale teď proč to píše? Jo? Protože jste se bavili o těch, nebo jste nadhodil ty reparace. Německo zaplatilo prý například Řecku 650 miliard přes Evropskou unii. Já to dost dobře nechápu, o co tam jde, jak to ten pán myslí. A Řekové nyní chtějí 40 miliard za reparace druhé světové války. Není to perverzní, se tady ptá.
Zkuste na to odpovědět, já si myslím, že to je značně nepřesné a taky to zkuste trochu převést do našich podmínek. Jak je to vlastně s Československem, když se to tak vezme? Za tuhle otázku velmi děkuji, jakkoliv byla uvedena citátem ano, nepocházejícím z hlavy Johna Lennona, ale úplně jiného muže, ale to je úplně jedno. Tak, já nebudu jsem přečet jenom to. Jenom napřed perličku, nedávno jsem se dočetl v jedných amerických novinách, že bývalý šéf CIA i bývalý šéf FBI, a to z posledních desetiletí, za mlada volili komunistickou stranu USA. To je pozoruhodný moment a když už jsem se ho dotkl, a pak se dostanu hned k tématu. Člověk by se chtěl zeptat, to taky existuje? Samozřejmě, já jsem byl kamarád s Gusem Hallem, který byl... No vidíte, to o tom neslyšíte ani slovo, že by existovala v USA komunistická strana. Vřele bych vám doporučoval se s americkými komunisty někdy setkat. To jsou rizí lidé, kteří v podstatě obětují svoji existenci velmi, velmi rizikovému, řekl bych, způsobu života. Mm-hmm. A jsou mezi nimi i velmi zdatní konceptuálně a teoreticky prostě myslitelé v pravém slova smyslu. Takže klobouk dolů. Ale rizikovému, rizikovému způsobu v tomto současném prostředí nezdravém, že? Pak je to rizikový způsob. Normálně by to měl být naprosto přirozený. Já tím nemyslím nějaké HIV, já tím myslím jaksi politickou diskriminaci. Ano, samozřejmě, ale je to je smutný, že to v tomto prostředí je rizikový způsob, něco, co je naprosto tak přirozený. Tak. Ano, a víte, to je totiž jeden z typických rysů dnešní doby je, že ve vysokých postech jsou lidé, kteří za mlada byli velmi jaksi radikální zleva. Angela Merkelová, jak asi víte, byla velkou funkcionářkou mládežnické organizace FDJ a jezdila často do Sovětského svazu. A dokonce jedna izraelská televize o ní sepsala velice podrobný životopis, který byste si přečetl, tak byste se nestačil divit, nakolik blízko byla k jistým tajným službám a tak dále a tak dále. Takový Solana, který velel v podstatě bombardování Jugoslávie, byl za mlada velmi, velmi bojovný anarchotrockista. Barroso je ze stejného pytle. Víte, mm-hmm, proč tomu tak je? Lidé, kteří mají očima dnešní doby, abych tak řekl, škraloupy z mládí, tak jsou velice snadno řiditelní. Ano, to je to je nejvděčnější, řekl bych, materiál, s kterým ty globální oligarchie cvičí, jak se jim to prostě hodí. Ale já jsem malinko odbočil. My o tom mluvíme neustále zde, že? Protože na ty řídící funkce, když se koukněte právě na toho současného předsedu, že jo, já na něm nemůžu přijít na jméno, Ožralu, té komunistické... Jean-Claude Juncker, tak, ano. Ten má na hlavě tolik másla, že prostě to je takový problém. A proto říte, takovýto lidi se tam vybírají. Ale zase jsme u toho, kdo je tam vybírá takovéto lidi? Přece to nejsou sami tyto lidi, kteří mají ty takovéto škraloupy. To je někdo, o kterém nikdo nebo o kterých nikdo neví. To jsou takzvaný skrytý elity. Vy jste se zmínil o Honzovi Jan Keller. Ano, ten vždy takto analyzoval tyto situace. On říkal skryté elity. Ano, to jsou ty, o kterých nevíme, ale který to řídí. Ale nejsou volení samozřejmě, že jo, protože o nich nikdo neví a oni to všechno řídí. Takže kdo to je tyhle? Víte o něch, o těch lidech, kdo to je nebo nevíte? Ale ve finále jsou to samozřejmě majitelé existenčních podmínek lidstva, jsou to oligarchové v ekonomické sféře, jsou to ti, kdo dolují gigantickou rentu bez rizika prostě ze světové ekonomiky, kdy se stále větší část toho, co bylo dřív podnikatelským ziskem a tedy spojeným i s rizikem, a takové riziko nese třeba Standa Dušek v plné míře, který je dneska s námi v besedě. Ano, ano. Tak naopak ty špičky globálního kapitálu se dokonce oddělily od jakéhokoliv rizika, dolují rentu a tím s nás diktují podmínky prostě i všem ostatním. A to jsme malinko odbočili. Ale ty přece známe, takovéto lidi přece známe, ne? Já říkám, že tyto lidi přece známe. Proč jim to teda nepálí někdo? Víte, jak se říká někdy v České republice, Bakalistán, ano. Nebo Česko, jo? Česko, to víme, Česko.
A Bakalistán, to je hezký pojem. Myslím, že ho vymyslel Míla Ransdorf. Ale já půjdu k těm reparacím, když dovolíte. Dobře, takže ty reparace. Jak to teda je s tím Řeckem a jak je to s tím Československem? A pak s námi. Tak samozřejmě těch 640 nebo kolik jste citoval miliard, to si gentleman plete, jak si některé položky nechci osobně urazit nijak. Řecko bylo nahnáno do dluhové pasti politikou Evropské unie a jejich hlavních mocností. Příklad. Byly doby, kdy Řecko vydávalo na vojenské účely pod tlakem zvenčí 6, 8 i více procent HDP. My máme problém, a já jsem rád, že máme problém s tím, abychom se dostali ke 2% HDP. Vzpomínáme, jak nakupovali ty drahé ponorky, které financovalo samozřejmě Francie, myslím francouzské banky a německé. Že jo, takže úplně jasný. Předražené, ano. Pak za to zavřeli několik řeckých generálů na 20 let, pač ty úplatky a tak dále. Řecko bylo vehnáno do velmi asymetrické ekonomické pozice, na které prodělávalo a do jisté doby sociální následky byly vykrývány také z půjček, které prostě šly zejména teda už potom v eurech z Evropské banky a i komerčních bank pod jejich krytím. A pan posluchač to nazval reparacem, ale to přece nejsou reparace. Já se k tomu dostal. Ano. Obrovskou díru do řeckých financí, do řeckého fiskálu přeci vyryla olympiáda v Aténách. Toho se chytli všichni spekulanti, asi jako u nás tunel Blanka stál, já nevím, těch 50 miliard nebo kolik, tak když se přestavují Atény na dějiště olympijských her, tak je to přeci hvězdná hodina pro skorumpované mafie, které se zmocní těch zakázek a dokáží je realizovat za několikanásobně větší cenu, než by to bylo objektivní. Tak. Takhle se dostalo Řecko do krize, když to překročilo jistou hranici. A mimochodem, falšovat stav státních financí pomáhali Řecku vyhlášené součástí oné velké pětky auditorských prostě poradenských firem, jako je PricewaterhouseCoopers, Ernst & Young a tak dále. A Goldman Sachs především. Ano. Goldman Sachs, který také má ve svých řadách veličiny, jako je Vladimír Dlouhý a další giganty ano. českého myšlení, politiky a ekonomiky. Tak, a když se Řecko dostalo do této krize, tak bylo skřípnuto neuvěřitelným způsobem onou takzvanou trojkou, to znamená Mezinárodním měnovým fondem, Světovou bankou a Evropskou centrální bankou. A bylo změněno v naprostou kolonii, kdy vysávány peníze prostě na úkor elementárních životních potřeb milionů Řeků. Peníze, které byly půjčovány Řecku v této fázi, se v Řecku neohřály ani minutu, protože to šlo o splátky starých pohledávek komerčních bank. Přesně to všechno tak. Řecko. To z reparací by nemá nic společného. A teď přeskočím na reparace řecké. Ne, jde o to, že on teďko říká, že chtějí znova 40 miliard za reparace, ne. Ale Krista pána... Žádné znova tam není. To nebyly reparace. Řecko zatím žádné reparace nedostávalo. To za prvé. Ano. Za druhé, Řecko podobně jako protektorát Bemenu Meren bylo drancováno nacistickou okupační mocí a součástí toho drancování byla i vynucená půjčka řecké státní banky Německu. A Řecko, které tísněno léta, víme, právě jsme se o tom bavili, tak vlastenecké a levicové síly Řecka vznesly otázku reparací a jako první bod, který je takový nejviditelnější a nejméně zpochybnitelný, vystrčili do popředí právě onu vynucenou půjčku, kterou Řecko muselo dát, jako okupovaná země muselo dát prostě nacistickému Německu. Česká mediální prestituce, pokud o tom vůbec mluví, tak mluví pouze o té půjčce, aby zamaskoval, že samozřejmě nárok na reparace má Řecko nepoměrně širší. Řecko bylo drancováno a bylo vyvražďováno a tak dále a tak dále. Bylo v podobné pozici, jako jsme byli my a v něčem možná i dramatičtější, protože Řecko, jak známo, vedlo z nacisty i mnohem větší v horách ozbrojený odpor, než byl reálný prostě na našem území a podobně. Tak a teď přejdeme, takže jestli Řecko nárokuje reparace, tak to není, že by je dostalo podruhé, ne, ono by je dostalo poprvé. Já jsem rád, že to Řecko dělá, protože nám, českým, řekl bych, vlastencům a demokratům, to umožňuje mnohem ostřeji nastavit otázku německých reparací i z našeho pohledu. A umožňuje nám to mimochodem i
ona migrační krize, kdy chceme-li zabránit dalšímu přílivu migrantů nekontrolovatelnému, tak jak už bylo řečeno, někdo musí zafinancovat a realizovat rozvoj zemí, z nichž miliony mladých lidí prchají do Evropy. Tím se otázka reparací stává srozumitelnou i dnešním generacím. Aha, protože bojím se teda té migrační vlny, tak někdo ji má řešit. Aha, a kdo to má zaplatit? Já, anebo ten, kdo to zavinil? Tím se to dostává do centra jaksi pozornosti. My máme svaté právo na německé reparace, máme zbabělé politické reprezentace, které prostě tu otázku nenastolují, přestože reparace byly uloženy Německu dvěma konferencemi, Postupimskou a Pařížskou v roce 1945, byly uloženy velkou trojkou antifašistické koalice, to znamená Sovětským svazem, Británií a Spojenými státy, ať si to kdo chce říkat v jakémkoliv pořadí. A tyto mocnosti nikdy nespochybnily, žádná z nich, ani v letech studené války, kdy Spolková republika Německo stála jaksi na straně Spojených států a Británie v Severoatlantické alianci. To by si nikdo netroufl ani dnes a je jen na české politické reprezentaci, aby tuto otázku nastolila. A já už mluvím dlouho, ale když dovolíte, já bych já to ještě jenom, jestli teda mohu v tomto případě, protože vím, že se říkalo, že někdo, a teď nevím, kdo to byl, jestli Vondra nebo kdy jako ministr zahraničí, tak mimochodem už to máme znova teďko Vondru, že z mrtvých vstání najednou ho vykrouškovali na první místo, pomalu neuvěřitelný, to vůbec nechápu, ale to je jedno. Nebo některý z těchto, nebo Herman, nebo já nevím kdo, prostě domluvili prý, že odpustí ty reparace a teď výměnou za co, teď nevím za co snad, čili, že už je to jako smáznutý, že už na to nemáme, nárok. Já vám napovím, jestli mohu. Tam je jedno skutečné selhání české polistopadové reprezentaci velmi vážné, kdy v době, kdy i Poláci, když se takzvaně sjednocovalo Německo, tak byli ujednáni o podmínkách toho Anschlussu faktického Německé demokratické republiky, tak Havlová tehdejší garnitura odmítla se toho dokonce účastnit. Ale to nic nemění na věci, že reparace jsou nárokem nespochybnitelným a lží vyslovenou je tvrzení, že česko-německá deklarace z roku 1997 jaksi neguje a anuluje ty reparace. Není to pravda. To je lež prostě jako věž a je třeba ji rozbít na patrť. Ale já si, když dovolíte, v té otázce reparací se ještě vyjádřím krátce, byť tím konzumují čas. Já si myslím, že to je velmi vážné téma. Určitě. Víte, přeci ten kontext je zhruba následující. Německo dávno není v situaci, v jaké bylo po druhé světové válce. Je znovu velmi bohatou zemí a bohatne značnou měrou i z českých rukou a mozků. I z české práce. Především, ano. Obrovské sumy se tam prostě přesouvají. To za prvé. Za druhé, co to jsou reparace? To je přeci neuvěřitelně mírotvorný faktor. Ten totiž vzkazuje každému agresorovi, případně potenciálnímu agresorovi, že agrese se nesmí vyplácet, ano. Že za ní přijde trest. Že prostě ten trest ho nemine, i by to mělo být 70-80 let po té agresi, které se dopustili. Německo se přeci distancovalo velice okázale od své nacistické minulosti a myslíte si, že by si trouflo tak si říct, že toto neplatí, no tím by se politicky neuvěřitelně shodilo. Čili my na to naléhat musíme a já dokonce jsem přesvědčen, že by se to mohlo udělat například následujícím způsobem. V České republice působí celá řada velice významných německých korporací. Z nich odtéká do Německa obrovské peníze. Budu střílet od boku. Dovedu si představit, že bude uzavřena smlouva, že určitý díl výnosů z mladoboleslavské automobilky, z těch obchodních řetězců, které mají německé majitele a tak dále, se bude stávat součástí českého státního rozpočtu. Přepočet o těch 360 zhruba miliard korun z doby před Mnichovem a před okupací. Odborníci se shodují, že to je dneska někde v řádu 15 000 miliard dnešních korun, kdyby se to přepočetlo hodnotově. Plus, kdyby se tam přidali výroky, že? Úroky, tak to už vůbec, ale budíš 15 000 miliard. Jak asi víte, tak český HDP je dneska v řádu 4,5 tisíce miliard, český státní rozpočet je zhruba v řádu 400 nebo 500 miliard, čili bylo by to, řekněme, 10 státních rozpočtů, zjednodušeně řečeno.
A to Německo by to vůbec nepoložilo. Německo jenom na řešení migrační vlny vydává 23 miliardy euro ročně. Vlny, kterou vyvolal samo prostě oním Willkommen, das Schaffenwir a tak dále, které vykládala paní Angela zvaná Bundesmutter. Takže já si to dovedu představit takhle. Dovedu si to představit jako přítok do fondu, který by obnovoval ekonomickou suverenitu České republiky. Tím by přispíval i k obnově, že bych, důstojného sociálního smíru, překonával by naše drastické koloniální postavení vůči Německu do značné míry a samozřejmě by z něj museli plynout i adekvátní, řekl bych, fondy pro přilepšení zejména generaci, která zažila nacistickou okupaci a dneska žije často v značně nedůstojných životních podmínkách a pochopitelně i minimálně první poválečné ročníky, protože situace po válce byla přeci důsledkem nacistické okupace, genocidy, války a tak dále. Toto je naprosto nespochybnitelný, spravedlivý požadavek a jde jenom o to, kdy se na české politické scéně najde vůle se nehrbit, nedělat mrtvého brouka, neukládat si bobříka mlčení ve vztahu k naprosto nespochybnitelnému nároku. A já tu dodám jednu věc, někdo mě asi za to bude kamenovat. Víte, když státní činitelé nedbají na, řekl bych, vymáhání nespochybnitelných závazků vůči zahraničí, tak to přeci je položka, která je zohledněna i v trestním zákoníku. Asi tušíte, kam míří. Mm-hmm. Takže já bych, nechci to rozvádět tuhle chvíli, já být vysokým státním činitelem, tak bych možná tyto paragrafy nepodceňoval, protože to se tak může stát, že se jednou vrátí na pořad a někdo se bude velice divit. Je to svatá věc, kterou je prostě třeba prosazovat. A velmi by pomohla jak upevnění míru v Evropě a řekl bych varování všech potenciálních agresorů, tak samozřejmě obnově ekonomické suverenity, sociálního rozvoje a řekl bych prosperity České republiky. Mm-hmm. Omlouvám se za dlouhé povídání. Ne, to je v pořádku. To je velice dobře, že jste to takto objasnil. Já se teď zeptám pořád ještě k těm reparacím, protože mi tak vyvstalo. Pane Dušku, vy víte, že by Německo někomu nějaké reparace poskytlo, nebo ne, nějakému státu? Nemám takovouhle informaci, jenom matně mi vytanulo na mysli, jestli neproběhly nějaké reparace vůči Polsku, ale o tomhle tom nemám teda povědomost v podstatě žádnou. A pane Skálo, jen tak v rychlosti, vy víte o někom? Samozřejmě jediný stát, který byl opravdu významně odškodňován, je stát Izrael. Tak, jo, tak to jsem chtěl slyšet. Přesně tak, jinak nikdo. Ano, ta je velice, velice zvláštní, jo? Jako, takže ono se s tím ani nepočítá, že bychom mohli něco od nich dostat tímto způsobem. Dobře, takže pane Dušku, čili jak vy to vidíte teda s těma reparacema? Protože já tady, teď jsem dostal jednu takový mail, a kdo to bude hlídat, aby to ty šmejdi nerozkradli? Určitě víme, o co jde, že jo, všichni víme, o co jde, že kdyby to šlo do toho státního rozpočtu, no tak ten, kdo je zrovna u moci, tak si to prostě rozeberou, zapráší se potom, jako by se nic nestalo, nikdo z toho nic nebude mít, akorát pár těch milionářů, miliardářů, kteří si to rozkradou, kamarádičkové utečou s tím někam do zahraničí, dají to do kyperských bank a máme zase prdlajs. Nebylo by lepší ještě počkat s tím trošičku, až se dostane k moci někdo, kdo opravdu to tady udrží a kdo to účelně jak si bude potom investovat. Co vy na to, pane Dušku? No tak tato připomínka, která byla, tak samozřejmě říká vlastně v podstatě jednu věc. Systém správy státu nefunguje. No tak to víme dávno, že? Samozřejmě. No jistě. A teď je pochopitelně potřeba hledat řešení, ale víte co?
Ono asi jako jednoduchý a jednostranný řešení není, protože ono to vychází jaksi z celkového podvědomí a vnímání reality světa celou společností. Ano. My jsme se po tom 89. roce trošičku odchýlili v tom hodnotovém žebříčku. A primárně najednou to začaly být peníze, majetek a s tím spojený další výhody, moc a podobně. A dopracovali jsme se do tohoto stavu, v kterým jsme, a najednou je úplně jedno, jak se chováme, co si myslíme, podstatný je, že nějakým způsobem získáme peníze. A ono to vyplývá ale i ze spousty dalších věcí, které jsou. Poslechněte si pořady v televizi, já nevím, jak se to přesně jmenuje, Na vlastní oči, nebo takový ty, co vždycky najdou nějaký problém a to. A teďko, co se říká národu? Lidi, suďte se, nedomlouvejte se, nedohodněte se, nebuďte, chovejte se jako lidi. Pojďte k soudu, budeme tam bojovat mezi sebou. A to jsou momenty, které tady jako ovlivňují myšlení, ovlivňují zásadním způsobem v myšlení mladé generace. A my jsme trošku pozměnili ten hodnotový žebříček a dostáváme se tím do obrovských problémů. A mimo jiný teda musíme konstatovat a víme to, že nám ta společnost nefunguje a naprosto reálně ty lidi tady říkají, no ale prostě to stejně někdo ukradne. Jo? Takže je to dost jako smutný konstatování, v zásadě tragický konstatování a dost dobře si nikdo neví, nebo neví si rady co s tím. Takže to je nepředstavitelný problém. Já bych jenom ještě navázal, co tady říkal Pepík. Já zase mám takový ty tendence ty věci jako trošičku zjednodušovat a vidět je takovou tím jednodušším náhledem. On tam uvedl, nebo jak mluvil o tom Řecku, to je klasický příklad transferu veřejných peněz do soukromých kapes. Mm-hmm. To je přesně tohleto je, jo. Mluvil tady, takhle se to dělá, mluvil tady o... Dělají to všude, takže jo, dělá se to naprosto všude, je to jejich systém, který... Znovu říkám, Evropská unie je úspěšný marketingový projekt právě pro potřebu volného pohybu kapitálu. To, že nám to potom vykládají, že jak je úžasný, že můžeme jít všichni pracovat po celé Evropě, kam chceme a tak dále, to je jako možná dobrý, ale je to svým způsobem vedlejší produkt, ale jasně. Zásadně pointa spočívá v tomhle tom. A když už teda jsme se nějakým způsobem, a Pepík se toho taky dotkli těch ekonomických témat, tak já si vzpomínám, že v 89. roce jsme vykládali, že za 10 let se budeme mít jako v Německu. Nebo nějak tak to tam... Za 5 dokonce si vzpomínám. Za 5 říkal Klaus tenkrát, ano. Jenom si musíme trošku utáhnout opasek. Jenom si utáhnout opasky a ono... Ten jsme byli přežraný tenkrát moc a měli jsme velkou spotřebu, no. No a ukazuje se najednou, že prostě jaksi to Německo nedoháníme a já naopak. Jsem přesvědčený o tom, že za daný situace ani nejsme schopni ho dosáhnout. No tak ono to je tak postavený. Kdy to přece vidíte na příkladu té boleslavské automobilky, že jo? Tak jestliže tam se vyrobí auto a prodá se za výrobní cenu nebo poskytne se za výrobní cenu do Německa a německý Volkswagen ho prodá teprve potom za tu tržní cenu, jo? No tak... To je přesně to, o čem se bavíme, že jo? To je kolonie, to je přece znak kolonie, ano. Toto, ano. To je typický tady, znak kolonie. My tady fungujeme v podstatě a vyrábíme, já to můžu ze své praxe, jak si vidím to a jsem schopen to deklarovat. My vyrábíme výrobu, řeknu v podstatě polotovary, v řadě případů velmi málo, což třeba, já nevím, automobilka Volkswagen je jedna výjimka, nebo ne výjimka, ale jedna z těch, kteří finalizují výrobu, ale málo kdy produkujeme finální výrobu tak,
a realizujeme ji na trhu tak, abychom si mohli uplatnit vyšší přidanou hodnotu, než když vyrobím jenom nějaký komponent do výrobku, kde samozřejmě logicky si prostě tu přidanou hodnotu uplatnit nemůžu. To by musela být česká firma, aby to takhle mohli dělat. Samozřejmě zahraniční firma to vždycky bude dělat takto, že? Ta skutečnost a to je ta příčina toho, proč nedosáhneme nebo nejsme schopni dohnat třeba to Německo. A teď se vracím zpátky k té úloze toho státu. Ta úloha státu by totiž, jako byť se to v řadě pravicových politiků vlastně nelíbí, neuznávají to, ale já si myslím, že je potřeba posílit regulatorní funkci státu. A to výrazným způsobem. Úplně klasický, jednoduchý příklad, kterým krmíme národ a je to do určitý míry úplně blbost třeba, je otázka otevírací doby v nějakých těch obchodních řetězcích, které jsou. A teď se na parlamentní půdě vedou šílený debaty o tom, jestli teda otvírat v sobotu nebo v neděli, jestli otvírat o svácích a tady leto. Je to v zásadě úplně jedno, ale já se ptám, spíš jinak, pro koho je teda tato země? Je teda pro ty řetězce, aby tady mohli produkovat svůj obrovský zisk? Nebo je tady pro lidi, kteří třeba chodí do té práce a chtějí mít tu sobotu nebo ten svátek volný a strávit ho s rodinou? No ale ono to tak nevypadá, že by ty lidé chtěli mít volné. Naopak všichni se o těch svátkách nebo o tom víkendu hrnou do těch nákupních center i zvenku. To je otázka právě ty hodnotových měřítek. My samozřejmě to máme, běžte se podívat do těch velkých řetězců. Omylem jsem se dostal do jednoho víkendu a potkal jsem tam rodinu, která tam bloumala s dětma, děti otrávený a jako úžasně strávený víkend místo, aby šli s nima šli do lesa. Pamatujete si na dobu, kdy se jezdilo z města na chalupy do přírody? No, samozřejmě. Dneska se jezdí z venkova do města, do supermarketu. To je i docela zajímavá otázka, můžeme se o ní potom bavit dál, ale já ještě bych se chtěl vrátit právě k tomu příkladu ty volný nebo otvírací doby o těch svácích, kdy samozřejmě jsem slyšel v televizi, že ty zaměstnanci ani nechtějí, oni mají ty příplatky za ty svátky a tak dále. No tak pro boha jim dejme tolik peněz, aby nemuseli příplatky. Ono by stačilo, když furt mají příklad v tom Německu, no tak vy tam nemáte to daleko do Německa, vy víte dobře, že v sobotu se to tam zavře ve 12 hodin nebo v 1 hodinu. Všude a hotovo, šmitec, jako to bylo dřív tady. Proč to tady není to samé, když furtí tím příkladem? Ne, ale protože stát ve své regulatorní funkci selhává a nefunguje právě v tomhletom duchu. Nechalo by se říct taky, že tady spíše nahrává právě tím korporacím a podobně, než aby nahrával lidem, kteří si ho zřídili. Ty korporace si ho nezřídili, ten stát, že? Dobře, proto povídej. Pokládám tu otázku, pro koho ten stát tady je, jo? No jistě, no, ale... Čí je to země? Takže to je třeba si říct a tohle je třeba si uvědomit. To už je, pane Dušku, skoro sprostá otázka dneska něco takového někde položit. To je sprostý už pomalu. To může být sprostá otázka, ale já odmítám argumenty typu, že stát nemá regulovat nic, stát má být malej a asi nějak výkonej. A výsledkem je to, co vidíme. Já si naopak myslím, že ten stát by v zájmu svých lidí, svých občanů měl tu roli regulatorní mít posílenou. Já se zeptám teď mi tak napadlo. Zrovna dneska probíhalo v parlamentu debata o další čtvrté fázi nebo kolik to EET. Co si myslíte, je to regulace státu nebo ne? Vůči komu? To je docela, si myslím, zajímavá otázka. Jak to vidíte? Je to regulace, nebo to naopak otravuje lidi? Je třeba postavit to na základní otázce. Ano. Ať platí daně ten, kdo má povinnost daň platit podle zákona. A EET to tomu pomůže? To je jedna věc.
Druhá věc je, že EET je projekt, který je zaměřený na drobný živnostníky, na drobný podnikatele a v podstatě jim nějakým způsobem předurčuje, jak mají fungovat. Já bych v zásadě mohl říct, že nemám problém s projektem EET. Že nech platí daně ti, kteří mají povinnost tu daň platit. Ale na druhou stranu vím, že velký obchodní řetězce, velký korporace tady daně neplatí. Tak pojďme se dohodnout nejdřív tady. Ať proto, platí daně ti, proto jsem se ptal, daňová povinnost vznikla, ale to je totiž ta nerovnováha. Proto ta jsem se ptal, pane Dušku, proto jsem se ptal, jestli to vidíte jako regulaci, jako regulativní funkci státu, jestli to je regulace a v tom případě koho? Je to do určité míry regulace, regulace, která vynucuje jaksi daňovou povinnost. Ale sám jste jako říkal, že to naopak velké korporace, které by to měly regulovat, tak se to nedotkne a naopak to buzeruje ty menší. Takže je to regulace? Mu patří ta země. Jo? To je, znova je třeba si položit tu otázku. My víme, že daně nebo produkce, která se tady vyrobí, se tady nedaní. Nebo nedaní se poměrně hodně. To znamená, to jsou tyhle ty věci. Vůbec nemluvím o transferech mezi matkama, dcerama, zahraničními matkama. To teď zase taky byly ty návrhy, že jo? Peníze, na zdanění. Teď tady byly ty návrhy na zdanění bank. No tak samozřejmě zase to spadlo pod stůl, aspoň co já vím teda, i když to bylo to, tak zase. A byla by to regulace státu v tom případě, nebo ano, nebyla? Ano. Byla. No, a v čím prospěch? No právě, to je právě... To je třeba si položit tu otázku, v čím prospěch ta regulace by byla. A Babiš řekne, že když by to tak dopadlo, takže ty banky by se podle toho zařídily, zvýšily by úroky, já nevím co všechno, zvýšily by poplatky a tak dál, aby o to své nepřišly. No a taky prospěch to je teda? Tu otázku postavit jinak. No? Teď teda řeknu kacířskou myšlenku, odvedete daně a ztrátu, která vám tím vznikne, si budete krýt ze svého zisku. No a, ne, no a dět, jo, dět, oni by ten zisk začali ne, zvyšovat. Ne tím, že přenesete náklady, abyste si, nebo ty zvýšené náklady daňové přenesete na svý zákazníky a zvýšíte úrokový míry a daň bankovní poplatky. Pane Dušku, kdy v tom pracujete? Tyto náklady, o to je potřeba si snížit zisk. No ale kde ten zisk vzniká u bank a u finančních vlastně společností? No vzniká to pouze na těch poplatkách, na těch úrokách a na podobných transakcích. A tam oni by to zvedli samozřejmě, aby ten zisk zůstal. No samozřejmě. Tak dobře, no tak v tom případě je potřeba začít uvažovat o tom, tož samozřejmě velmi jednoduše se tohle to řekne a velmi složitě by se to realizovalo, asi trošičku dokážu malilinko představit ty problémy, ale proč nemá stát svoji komerční banku? No, Ježíš, konečně jsem to neřekl já. Zaplať pánu. No, celou dobu říkám, že jediný, co by to vyřešilo, aby si stát odevřel svou vlastní banku, státní komerční banku. No to by nemělo chybu. To je totiž jediný řešení. Ale to by neprošlo. Je to v podstatě vstup pozor. Do konkurenčního prostředí. Pozor, ono je to velmi složitý, protože samozřejmě my bychom si museli uvědomit jednu věc. My jsme jaksi všichni zajatci toho, že potřebujeme neustále vyšší zisky a neustálý růst. Že jo? Ekonomický ani biologický trvalý růst není možný. Ale tady by bylo potřeba fungovat na jednom principu. Jestliže bych měl státní, tak bych musel někde mít kodifikováno, dobře, negenerujme zisk, generujme zisk tím, abychom pokryli náklady a rozvoj, ale ten zisk by se rozpouštěl potom tedy do těch produktů, které by ta banka poskytovala. Zisk. Ve finále by to znamenalo, jestliže já si půjčím v komerční státní bance za úrok 1,
tak mi takový úrok nemůže dát jiná banka, protože pro ní by to byla ztrátová záležitost. A to je to, znamená, co nedopustí. Ty... generovat zisk. Ano. A to je, momentík, ještě mám tu na telefonu totiž jednu posluchačku, vydržte ještě, posluchačko. A to je přesně to, co nedo... tak já jí vemu do vysílání. Hezký večer. Že pan Babiš má velké úvěry na své podnikání. A jestli tady není ta pravá příčina toho, že jaksi ani nechce tu sektorovou bankovní daň zvyšovat, protože pakliže by ji zvýšil nebo dovolil by jí, no tak by to odnesl taky jako dlužník. To je všechno, budu vás poslouchat z rádia. Děkuju. Naslyšenou. Nashledanou, paní Jano. Jestli můžu krátkou doušku k samozřejmě, pane Skalo. Povídejte dál potom. Ta posluchačka to myslí dobře, já tomu rozumím. Já nejsem advokátem pana Andreje Babiše ani náhodou, ale pokud je o ty investiční provozní průlomy Agrofertu, tak ty, pokud je mě známo, jsou financovány z velké části zahraničními peněžními ústavy. Co jsou všechny tady, že samozřejmě? Tak, no dobře, ale pokud je mi známo, že tak to není ani že z České spořitelně nebo Komerční bance, které jsou dcerami dneska, 100% dcerami zahraničních peněžních ústavů, ale jsou to banky zahraniční, které mu to jaksi profinancovali. Čili tady ta přímá vazba v tom jako není, ale já, jestli jsem vám neskočil, gentlemani, do myšlenek, já bych, když dovolíte, pár námětů k tomu pověděl. Bavíme se o regulatorní funkci, já se tam souhlasím, státu, jenomže to nešlo tak daleko, že náš stát plní regulatorní funkci vysloveně v cizím zájmu. Místo, aby tak bránil český národní zájem, tak brání cizí. Já uvedu několik málo příkladů. Všichni jsme svědky toho, že má být zřejmě během 2-3 let popraven český jehličnatý les. Úplně popraven. Jo? Kůrovcová kalamita je jí dána naprosto zelená. Kdyby toto udělal Forst Marie Terezie, tak letí na hodinu a nám generální ředitel Lesů České republiky oznamuje v médiích, že nás zachrání jedině deštivé a studené léto a jinak, že ten kůrovec to prostě všechno sežere. Jen hlupák, jen naninka, co právě vyrazila do zelí, nevidí spojitost mezi takto uplatňovanou regulatorní funkcí státu, kdy se neděje nic a kůrovec žere, co se mu zamane, a zájmy zcela konkrétních kapitálových skupin. Jestliže kulatina stála donedávna 2000 korun a více za kubík a dneska stojí 800 a taky 650 korun prostě, tak běžte do kteréhokoliv Horbachu a řekněte mi, jestli vám tam prodají jedno jediné prkínko lať nebo cokoliv ze dřeva levněji, než to bylo dřív. Ne, naopak, teď se jdou ještě nahoru. Tak. Je to gigantické vydrancování prostě nejenom přírodního bohatství, ale v ekonomickém slova smyslu vydrancování. Pane Skálo, já do toho vstoupím jenom úplně jednoduše. Vy jste teď neslyšel, jak opět chválí teď, že vlastně ty kontejnery, které jezdily zpátky do Číny prázdn, no tak teď je plníme kůrovcovým dřevem. Teď je to ohromný kšeft pro nás přece. A podobně. Rozumíte tomu? Tak ten kšeft, já vám dopovím detaily, pak se v tom malinko vyznám. Ano. Ty kontejnery 40-stopé, ty lodní, mají délku takovou, že se od nás tam jaksi nakládá kulatina o délce 1180 metrů. Člověk nemusí být kvalifikovaným lesníkem ani dřevařem, aby pochopil, že když musí nakládat pouze kusy 11,80 metrů dlouhé, že rentabilita toho, kdo to prodává, je ještě nižší, než kdyby mohl nakládat 3, 4, 5, 6 metrové, jako se běžně manipuluje, tomu se říká dřevaření, manipuluje kulatina. Ano. Takže poprvé jsme drancováni teď, ano. A to naprosto brutálním způsobem, a až tady ty lesy nebudou, tak samozřejmě bude každý prkínko takzvané z Tuzexu, jo? To ještě nás ti hoši zahraniční budou vydírat a říkat, pozor, tak jako jste si to nechali vydrancovat, tak teď jako nám budete platit dovozní ceny prkínka prostě, jako jo. To je něco neskutečného. A jak říkám, kůrovec je tady od druhor, jak jsem se dočetl.
Za Marie Terezie, když se svítilo loučema a petrolejkama, snad ještě ani ne, a jezdilo se kočárem, jo, a nebyla žádná chemie proti kůrovci, žádné harvestry, žádné motorové pily, nic takového nebylo, tak kůrovec nikdy nesežral český les. Běžte na hranici, Standa to asi může potvrdit. Kůrovcová kalamita končí na českých hranicích. V Bavorsku není, tam se bojuje s kůrovcem tak, jak se bojovalo u nás za socialismu a předtím a za socialismu zejména, pač už byla nová generace jaksi prostředků. Tak to je jeden příklad toho, jak stát plní svoji regulatorní funkci. Druhý příklad je s těmi bankami, no tak to je, se vytváří panická hrůza, že by jako banky se, já nevím co, že by odsud odešly, no tak to nejde. Stát založí, přišli mimochodem neuvěřitelně lacino tomu, k čemu přišli. Přesně. Prodávali jsme jim ty české banky za cenu nižší, tedy my ne, my tři, ale někdo jiný, víme kdo, za cenu nižší, než byla hodnota nemovitostí, v kterých ty banky ano. fungují. Za zlomek této ceny jsme jim to prodávali. Ještě jsme jim to odlužovali na úkor prostě nebo k tíži daňových poplatníků. To byla loupež neskutečná. Ano. Edvard Beneš už ve své knize Demokracie dnes a zítra, která vznikla z jeho přednášek na Šikářské univerzitě od února, to chci zdůraznit, února do června 1939, tedy dokonce ty přednášky začínaly ještě před okupací nacistickou, tak hovoří o tom, že prvorepublikánský systém peněžní a tak dále, peněžních ústavů se naprosto neosvědčil a po válce musí být banky ve veřejném vlastnictví a nesmí být privátním podnikem, který prostě cucá gigantické zisky z úspor a z půjček prostě normálních lidí. Námitka, že jaksi by se to rozkradlo, tak pochopitelně, tak nesmí to být jako, když se tady odehrávala privatizační bonanza a kradlo se i ve státních podnicích a podobně. Je k tomu třeba vytvořit takový systém, kdy se tam prostě dost dobře krást nesmí, včetně nějakých dozorčích a kontrolních orgánů, sestavených z občanské veřejnosti, aby to neměli v rukou všechno prostě mafiáni jak motři. A další myšlenka, když dovolíte, s tím související. Totiž ta devastace struktury české ekonomiky došla tak daleko, že dnes věci, které jsou akutně potřeba, privátní kapitál už dohromady nedá. On už nemá tu schopnost český privátní kapitál. Existuje analýza zpracovaná pro vládu, která říká, to možná budete šokováni, že je stará asi 2,5 roku, je interní, nenáhodou se nikde neobjevuje ve veřejnosti, až tam se například říká, že jenom na dividendách od nás odchází, jenom na dividendách 8% HDP a spousta jiných nemilých sdělení, ale tam se také říká, že česká ekonomika se v zásadě člení na podniky v cizím a v českém vlastnictví. A ty, co jsou v českém vlastnictví, jejich úhrný výkon od doby, kdy byla provedena privatizace, stagnuje už o něch asi 25 let. Tam to prostě neroste. Jo. Úhrný výkon je neustále stejný, takže veškerý růst české ekonomiky jde na konto podniků, které jsou v zahraničním vlastnictví. Což je mimochodem mimořádně drastický důkaz toho, jak hluboko jsme se propadli koloniálně. A my jsme přeci byli země. A oni to mohou zase zneužít tím, že řeknou, no vidíte to, kdyby sem ten cizí kapitál nepřišel a nenaučil nás tady pořádně pracovat, pořádně to, no tak bychom pořád byli na té úrovni jako předtím. Tak to by se to nechalo zneužít. No, víte? A tak to oni to taky říkají. Já vím, ale to můžou říkat jenom před lidmi, kteří jaksi jsou ekonomicky negramotní a jsou navíc stížení. Vypadá, že všichni jsou takový skoro. Antikomunistického fanatismu, jo? Protože jaksi československá ekonomika do konce 80. let byla nepoměrně suverénější a byla nepoměrně suverénější svojí strukturou. Takže klíčové položky našeho exportu tvořily investiční celky, kdy jsme my sami inkasovali veškerou přidanou hodnotu s výjimkou nějakých subdodávek dílčích a také jsme ji distribuovali ku prospěchu celé populace. Toto dneska nikdo není stodá dohromady. Investiční celky, že byste vyráběli typu strojírenských závodů, typu rafinérií, typu cukrovarů velkých a to, co bylo běžné pro tehdejší československou ekonomiku. Máme-li se znovu postavit na vlastní nohy, privátní český kapitál absolutně na to nemá.
to může, to, tu roli toho grindera, jak se to říkalo v 19. století, může splnit pouze veřejný sektor. No asi okresní podnik služeb to nebude. V podstatě jde o stát. A teď jde o to, zda se toto prosadí a samozřejmě zda to nebude další černá díra loupežníků, prostě, kde jako se to odehrávalo třeba s bankami do té doby, než byly privatizovány cizímu kapitálu. Tím odpovídám i na častou námitku lidí, kteří se domnívají, že pokud by došlo k posunu doleva na české politické scéně, takže hrozí jakési masivní znárodňování a tak dále. To je totálně, co bychom tady znárodňovali. To, co zbylo po těch loupežnicích, ty brownfieldy, kde prorůstá tráva prostě tím v Poldi Kladno, co byste znárodnili na Poldi Kladno dneska, po té, co to byla jedna ze tří nejšpičkovějších výroben super kvalitních ocelí používaných na specifické účely a dneska víme, co tam prostě jako je. Maliko jsem se zamotal do detailu, ale... A co byste chtěl teda dělat, jako kdyby tady to šlo doleva? Co by se teda změnilo v tom případě, podle vás? Víte, já o tom nedávno, možná si budete pamatovat jméno Hans Modrov, nevím, jestli vám to něco říká. To byl poslední předseda vlády Německé demokratické republiky. Hans žije doteďka, je mu přes 90. Je to velmi moudrý muž a já mám čas od času možnost s ním jako diskutovat. A když byl v Praze, asi před půl druhým rokem, tak jsme šli na večeři a já mu povídám jednu chvíli, ty Hanzi, řekni mi na rovinu, co bychom dělali, kdyby nás ten Gorbačov tak nepodrazil, no. Ty by si se zůstal dcerou vlády v Německé demokratické republice, žádnej kol by vás nespolknul. A tak, co bychom dělali? A on tak na mě koukal a říkal, co by si dělal ty? A jsem naléhal. A on teda nakonec řekl, no hele, udrželi bychom politickou moc, nepředali bychom ji loupežníkům a šli bychom v zásadě čínskou cestou. Já mu říkám, počkej, doufám, že se shodujeme, že čínská cesta znamená následující. Nenechat rozkrást ekonomiku ve veřejném vlastnictví, na to nesmí nikdo sáhnout, ta se bude rozvíjet dál a jestli někdo chce přijít s vlastní osobní soukromou iniciativou a začne vyrábět špičkové, já se vymyslím, že dámské punčochy nebo boty, nebo cokoliv. No prostě, o co bude zájem, tak. Nějaké to. Dobře, tak dobře, ať to vyrábí, my ho dokážeme i podpořit, musí být řádně zdaněn, nesmí to být nějaký prostě šedá ekonomika a pro Boha, ať se toto rozvíjí, to může koexistovat. A popravdě řečeno, tento malý biznis je vždycky velmi šťastný, když má vedle sebe silné kapacity ve veřejném vlastnictví, protože oni mu dávají šanci prostě se rozvíjet, oni dělají ty technologické a komerční průlomy a on je na ně nějak navázán, asi jako je dneska malý český biznis navázán na ty loupežníky ze zahraničí, kteří nás odírají. Tak stát by je neodíral, stát by jim dával příležitost k rozvoji a k uplatnění. Velmi zjednodušeně řečeno. Čili ptáte-li se, co jako dneska, ano, máme-li obnovit svoji ekonomickou suverenitu a nepropadnout se ještě víc do koloniálního postavení, musí to být stát, který se stane grinderem, který bude zakládat nové kapacity, který spojí investiční, komerční a technologické průlomy ve svých rukou, že zjistí, kde jsou volné kapacity na světě. Na to potřebuje svou banku. Samozřejmě, to se tím rozumí naprosto samo sebou. A já vám ještě povím k tomu s tou bankou. Víte, v 80. letech, když jste si uložil peníze do Československé státní spořitelny. 4%. 4% nezdaněná, ano. Při téměř nulové inflaci. Jo. Ano. Dneska si vložíte peníze do banky a máte záporný úrok, když se započítá inflace. Ano. Tak. A já vždycky mám rád takové kombinace, které by nám velmi pomohly a věřím, že by nám pomohly i politicky. Kdybychom se Standou dokázali prosadit tohle jako politiku strany, tak jsem přesvědčen, že to, co teď řeknu, že by nám získalo přízeň 100 tisíců mladých lidí. Bydlení je v těžké krizi. Právo na střechu nad hlavou a soukromí pod ní v přiměřeném věku, kdy holky ještě chtějí mít děti prostě a tak dále, to je dneska výsadou vyvolených v podstatě. Jsou z toho ti mamánci a to všechno prostě. Nemusím to asi tady zdůvodňovat. Peťáci. Tak, peťá a tak dále. Zkusme si představit, že stát vytvoří velký fond, říkáme mu třeba investiční, kde bude garantovat, že se tam nebude krást. Lidé, místo aby si dávali za 0,1 po inflaci minus 2-4% do zahraničních bank, tak si budou ukládat peníze do tohoto fondu, kde bude záruka, že budou dostávat, co já vím, 1-2% nad inflaci, alespoň. Jo?
A tento fond bude financovat masivní státní výstavbu bytů pro normální lidi, ne tu předraženou, že v Praze už stojí metr čtvereční nad 100 tisíc. Tím vytvoří reálnou konkurenci lichvě na bytovém trhu. Budou muset chlapci z rušky dolů, protože nic jiného nezbyde. Normální lidi se budou rádi stěhovat do bydlení za normální peníze a ne, aby v podstatě víc než jednu výplatu páru, jednoho páru museli platit za hypotéku a tak dále. Asi tušíte, o čem 120 tisíc za metr čtvereční garzonky v Praze. Tak, když se toto propojí, vypálí se rybník hned několika sortám lichvářů, tato země se začne stavět znovu na vlastní nohy. A jestli chce odejít ta či ona zahraniční banka, proč bychom ji tady měli držet, já nevidím, jako, jaký z ní máme prospěch. Já jsem to pořád nepochopil, prostě, jako, že si do ní ukládáme my peníze a ztrácíme na tom a ona dělá drahoty při uvěrování nějakého biznisu. A každý, a to stát nás jim, že patrně, kdo se biznisu trošku pohybuje, ví, že když přijdete do francouzské příklad banky, s nějakým projektem, aby ho zafinancovala, tak první, co udělají, že se podívají, jestli v daném oboru nebo otázce není nějaký konkurenční zájem ve Francii. Pokud ano, tak můžete vysvětlovat 3 roky. Furt můžete vysvětlovat, že váš projekt je průlomový. Nikdy vám na to nedá ani korunu, nebo euro, nebo jakoukoliv jinou měnu. Čili natolik jsme v tom kolonialním pokuši. Nebo vám nechají udělat ten projekt, aby vám dali, jo, takový, jak se to jmenuje, aby vám dali na to, ale nedají vám to, místo toho to použijou vlastně pro své, protože, pro své potřeby. Neboť ono se to moc neví. Víte, ale já si myslím, že většina lidí to chápe. Většinu těch velkých podniků, kdekoliv na světě, dneska jejím vlastníkem v konečné fázi, v konečné úrovni, jsou stejně banky. No jistě. Jo? Takže to je potom velmi těžké. Potom, jako, jak chcete někomu jít do té banky a půjčit si, když ta banka má na to svou firmu, někde nějakou dceru, já nevím, kdo ví kde, to vůbec nevíte, že to je s tím svázaný. No a tak ona to takhle veme a říká, aha, výborný nápad, co bych jim to dával, my si to radši tady budeme realizovat sami. Už dáme slovo Standovi, ale já si dovolím malý šťouchanec. Ještě předtím, víte, ve škole jsme se učili pojem finanční oligarchie, což je přesně to, o čem vy hovoříte, že finanční sektor vládne. Pane Skálo, ale to přece bylo za minulýho režimu, to byly blbosti, co dneska říkají. Já právě ten šťouchanec, právě k němu jste sudej, mi to dopověd, já rád takové šťouchance. To je pojem, který použil Vladimír Ilič epochálním díle nazvané imperialismus jako nejvyšší stádium kapitalismu. A kde jaký trouba, když se to učilo o těch vysokých školách, tak se tak všelijak ofrňoval, že jako to. Hádejte, kdo použil ten pojem 2 roky před ním, to neuhádnete. Přesně ten samý pojem. Muž s jménem Brandeis, který byl členem nejvyššího soudu Spojených států, prvním teda činitelem tohoto typu židovského původu. A on napsal v roce 1913, vydal knihu, která se jmenuje v českém překladu Peníze jiných lidí a co s nimi dělají bankéři. A tam má kapitolu, která se jmenuje Finanční oligarchie. Ano. Tak doteďka si nejsem jist a musím to probádat, jestli Lenin četl toho Brandeise a ten pojem od něj převzal, ale zatím jsem nezaznamenal takovou stupu. Pak oma pánové dospěli jaksi telepaticky k témuž. Pač to je velmi výstižný pojem, jen tak mimochodem. Jo. Ale kdyby z toho někdo dělal jako, že komunistická posedlost, ne, člen nejvyššího soudu Spojených států, těsně před první světovou válku tento pojem použil v knize Peníze jiných lidí, to je také velmi pěkné. The other people's money, jo, and how the bankers a tak dále. Totiž bankéři pracují s penězi jiných lidí, jo, a dělají si s nimi, co chtějí. Já už jsem mluvil příliš dlouho. Stát do tobě se omlouvám. Určitě si vezmi slovo. Prosím. Já jenom tady navážu, i když to pro posluchače nebude příliš možná zajímavý, proto budu hodně stručný. Existuje taková disciplína, která se zabývá etapizací ekonomického vývoje a řada vědců, zejména v 50. a 60. letech, se snažila právě západních oprostit od té marxistické toho krize, deprese, stagnace a tak dále. A hledali svoje cesty. Závěr byl, že v podstatě se vrátili
k hodnocení nebo etapizaci ekonomického vývoje podle Marxe. Takže to je jenom takové naznačení toho, že bohužel některé věci jsou jaksi platné, je to axiom a ano. Nemusíme teda nad tím příliš už teda přemýšlet. Ale ještě se vrátím, já ještě bych chtěl jednu otázku, nebo dvě, tady mám takové myšlenky. Samozřejmě narážíme na problém zemědělství, bylo velmi před volbama diskutovaná dvojí kvalita potravin, což je velmi, řekl bych, zajímavé téma a vůbec jako zemědělství jako takové. My máme trošičku v tom zemědělství poměrně velký problém v potravinové soběstačnosti. Všichni o tom víme, všichni o tom mluví, ale v zásadě neděláme nic pro to, abychom něco dokázali změnit. Já to vidím jako bezpečnostní problém, tu potravinovou nesoběstačnost, protože v momentě, kdy dojde k jakémukoliv bezpečnostnímu výkyvu v rámci Evropy, no představte si jenom skutečnost, že se z nějakého důvodu zavřou hranice a my najednou zjistíme, že nemáme vepřový, že nemáme vajíčka, že nemáme drůbeží maso a podobně. Takže to je obrovský problém. My jsme spolu se Slovenskem v rámci Evropské unie nejvíce ohrožený země, které jsou nejvíc závislí na dovozu potravin nebo dovozu teda potravinářských surovin. Takže to je obrovský problém. S tím souvisí samozřejmě struktura zemědělské výroby, která je. My jsme přešli po roce 89 na takovou, řekl bych, industriální výrobu ve smyslu produkce tržních plodin, ona slavná citovaná řepka, kterou mají včely rádi, dneska jsem si přečetl v novinách, říká pan Babiš, já říkám ano, mají ji rádi, pokud teda tam doletí a nezemřou po pesticidech, herbicidech. Ano, přesně tak. Takže všichni máme rádi řepku. Ale souhlasím s tím, že ji mají rádi. Ano, mají. Ano, jo? Ano, a určitě. Řepkový med je vlastně jeden z prvních medů, který jsou vždycky v roce. Takže je tady problém struktury. Struktury té zemědělské výroby jsme orientovaný především na rostlinnou výrobu a má to pochopitelně, ta absence té živočišné výroby má potom svoje dopady. Dochází postupně k tomu zhoršování úrodnosti půdy, kde nám chybí hnůj. Já jsem dokonce i zažil taková zvěrstva, že teda hnůj, který tady je opravdu nedostatková komodita, byl vyvážený do Německa. Ale chybí nám a nedokážeme ho dostat v požadovaném množství do půdy a to má samozřejmě dopady. Abychom to eliminovali, tak jaksi teď o volbách jsem seděl u komise a bavil jsem se s jedním člověkem, který se tím zabývá a bavili jsme se o chemické ochraně řepky a on říká, stříká se všechno. Tak ano. Je úplně jedno, jestli je to řepka, pšenice nebo ječmen. Tak samozřejmě to nemám potvrzeno, ale... Jo, ječmen určitě. To v každém případě. To víme. Tadyhle to a... Pochopitelně má to dopady i na problém, bo je to problém hospodaření s vodou, jo? Protože všichni víme, že to sucho je. Vláda do toho teď jakýmsi způsobem se bude snažit investovat nějaký peníze. Já rozumím tomu, že má asi logiku propojení vodohospodářský soustav a dostat vodu tam, kde z míst tam, kde je, míst, kde není. To samozřejmě ano, že zajistíme nějaký meandry v řekách a tady toto všechno je dobrý, ale víte co, chybí retence nebo schopnost půdy pojímat vodu, A to je právě ta absence nedostatku teda humusových složek v té půdě, kterou nahrazujeme chemickou výživou a chemickou ochranou a to je záležitost, která já ten stav vrátit zpátky, řeknu před rok 89, kdy teda prokazatelně se tadyhle s tím pracovalo, tak bude velmi dlouho trvat,
pokud ten hnůj budeme mít, pokud nezměníme strukturu zemědělské výroby. Jinak se budeme s tím suchem v těch horních vrstvách půdy potýkat neustále, protože zaprší a ta půda není schopná to. Já jsem naopak slyšel tenkrát po revoluci, jak hrozně hanili samozřejmě tenkrát socialistické hospodářství, že tam byla taková vrstva toho chemického hnojiva, těch letků a podobně, že to stvrdlo nahoře a že díky tomu vůbec ta voda nemohla dolů. Zaplať pánbu, že jsme s tím socialistickým hospodářstvím, zemědělstvím skončili, protože jinak by nás to úplně zabetonovalo. Jo? Tak já si na to velmi dobře pamatuju, na tento názor. No a vy, pane Dušku, říkáte teď, že byste se tam chtěl před to vrátit. To je nějaký podezřelý. Kdo má vlastně pravdu teď? No, tak to je složitá otázka. Já si budu tvrdit svoji, samozřejmě oponenti budou tvrdit taky. Já jsem se třeba dozvěděl, že jsme měli jedovatý mlíko. No a přesto si po nás tady všichni jezdili, protože... Z nich dělat knoflíky, to bylo v nějakém filmu, tuším. No. Já jsem, když jsem studoval, tak jsem psal mlíkařskou diplomku a věnoval jsem se ještě potom dál, řekl bych, v praxi právě kvalitativnímu hodnocení nebo hodnocení kvality mlíka a dokonce jsem někdy v 88. roce měl nějakou práci na téma teda porovnání norem na kvalitu mlíka a porovnávali jsme normy nejenom s Polskem, NDR a Sovětským svazem, ale Francie, Itálie a tak dále. Byli 100 let za opicema v té době. To všichni, kdo jsou schopni ještě trochu uvažovat, to víme. Vždyť sem přece jezdili pro nás je hnusný brambory, rajčata a všechno. Ono to vypadalo hnusně a všichni to chtěli, ty, kdo věděli, o co jde. A my jsme chtěli ty jejich naškrobovaný, navoskovaný jabka, do více všechno, byli jsme potom jako, a dneska vidíme, co to je zač, co to je za šmejt. Že? Já bych opustil toto, protože rozumní lidi a především ti, kteří jsou trochu starší, tak ví, jak to bylo. A to, že je tady problém ze soběstačností zemědělskou a podobně, že kdyby to opravdu nastal nějaký průšvih, tak pochcípáme hlady, ale nikdo to neřeší, protože přece je výhodnější si půjčit a koupit to, co je potřeba, než to vyrábět. Navíc Evropská unie nám na to dotace nedá, jiným, jo? Takže zase téma dotací, to je takovej nesmysl. Zase vzpomínáte si všichni, jak se říkalo, plánování tenkrát, pětileté plánování, to je takové nesmysl. Ty peníze, tenkrát byly taky dotace, že jo, to říkali, taková blbost, kdy to přece není možný. No máme to tu třikrát větším prostě jaksi poměru a nikomu to dneska nepřijde vůbec divný. Vracíme se prostě tam, kde jsme byli předtím. Bohužel v jiném prostředí, v jiném systému a to už je úplně, to je úplnej průšvih. Obrovský průšvih. Já bych ještě chtěl stočit téma na ty právě proběhlé evropské volby. Protože to tady ještě nebylo a je to vlastně první možnost, kdy já mohu ve svém pořadu takto s vámi na to se nějak zeptat, reagovat. Možná, že to bude zajímat i posluchače. Je tady ještě nějaká jiná otázka, tak ty, ale třeba se k ní dostaneme, třeba ne, to je jedno. Vy můžete zavolat samozřejmě, když budete chtít ještě do vysílání, a zeptat se na něco. Pane Skálo, co se vlastně těma volbama změnilo nebo může změnit? Koukám na hodinky a vidím, že se nesluší, abych to pojal velmi výpravně, takže ano, zkusím to v tezích a doufám, že budou srozumitelné. Celkově v Evropě ty evropské volby nebo volby do Evropského parlamentu nás dostali do jakési patové situace. Pozice takzvaných tradičních stran, které měly většinu v Evropském parlamentu a v Evropské unii, byly oslabeny významně. To je ta celková čísla jsou známá. Ty dvě klíčové frakce ztratily každá po zhruba 50 i víc poslancích. Posílily pozice těch, komu se říká euroskeptici a tak dále. Ale není to tak, že by nabyly vysloveně většinové pozice.
Pravdou je, že ty dva klíčové kluby už nemohou, nebo frakce nemohou, lidovci a socialisté nemohou diktovat, nemají většinu v Evropském parlamentu a budou muset hledat nějaký kompromis. To je nepochybně krok upředu. Druhý klíčový moment je, že evropská levice bohužel dál oslabila obecně. Oslabila, u nás sociální demokracie vypadla z Evropského parlamentu úplně. My jsme klesli z někdejších šestí. Počkejte, vy říkáte socialistům, vy říkáte levice? Tak dobře, oni si tak říkají. Máte pravdu, že to je s velkým otazníkem. Jestli do jaké míry ještě jsou levice nebo nejsou, ale to možná budeme řešit někdy jindy. Takhle, sociální demokracie není vůbec v Evropském parlamentu. My jsme získali nejnižší vůbec výsledek, jaký kdy v nějakých volbách, ať už v národním či nadnárodním grémiu, komunistická strana na našem území dosáhla. Máme jednu jedinou europoslankyni místo 6 v roce 2004, kdy jsme měli přes 20% jaksi ve volbách a dneska jsme získali 6,94, zaplat pánbu za ně, aspoň, ale je to aspoň se můžete, tak trochu vymlouvat, že s tím nemůžete nic udělat, stejně jako s těma šesti, jo? Ten trend je to dobře, to je taková těšínské jablíčko. Ten trend je prostě velmi, velmi špatný. A posílili strany typu třeba SPD, typu strany Matea Salviniho, Marine Le Penové, v řadě evropských zemí dokonce vyhráli volby. Jo, v Itálii, ve Francii, v Británii ty volby vyhrála strana Nigela Farage a i v některých dalších zemích. Ten posun, ta politická mapa Evropy se prostě překresluje. Nechceme-li připustit, aby evropská levice byla v podstatě vytlačena kam si za humna reálné politiky, je na čase neodkládat naprosto zásadní změnu. Já ji tady nedokážu teď popsat během 2-3 minut, až to by bylo příliš tezovité. Nicméně změnit je třeba téměř vše. Jaké otázky se budou nastolovat, jakýma očima se budou nastolovat, zda si Evropská radikální levice nechá vnutit hřišťátko diktované někým jiným, nebo zda si zvolí svoji vlastní parketu a budou lidé mít důvod znovu vnímat jako skutečnou alternativu, tuto schopnost v podstatě ona ztrácí. A si ve hře je celá řada dalších otázek. Čas pracuje proti nám, protože pokud by to šlo takhle dál, tak například v České republice krajské volby, které budou už příští v roce, tak mohou skončit pro všechny levicové subjekty v České republice velice, velice nepříznivě. A nad námi visí riziko, které se mi velmi těžko i vyslovuje. Víte, v roce 2021 to bude rovných 100 let od vzniku komunistické strany Československa, komunistického hnutí na našem území. Hospoda Podkaštany na Smíchově. Ne, tak Podkaštany byla sociální demokracie v roce 1878. Fakt to nebylo. Byla založena Česká větev sociální demokracie Podkaštany. Já jsem tam tak vidíte, pořádal myslel takový vzpomínkový setkání. Komunistická strana Československa byla založena v Karlíně, ale to je jedno. Ta deska pamětní je strčená dovnitř do baráku, aby si nevyrušovala fanatiky dnešní. Ale to nic, to není, to se necítíte nějak tím upřímněn, že se mám takhle to. Chtěl jsem říct, že v roce 2021 budou volby do poslanecké sněmovny a přiznejme si to. Kdo může vyloučit, že při pokračování stávající, bezzubé, bezpohlavní politiky to nedopadne tak, že komunistická strana Čech a Moravy bude mít problém se dostat do poslanecké sněmovny. To by bylo něco naprosto skandálního, nepřijatelného pro nás. A proto my dáváme dohromady ten restart. Dneska jste byl svědkem toho, že to není žádný podnik bych dogmatických pomatenců, kteří někde omílají jakési obecné pravdy, že se naopak snažíme levicové krédo a levicový myšlenkové instrumentárium uplatnit na to, co
visí na touto zemí, co jí hrozí, co jí oslabuje, co jí škodí a co jak si, pije krev většině české populace. Nemáme na to žádný monopol, nemáme patent na rozum, hledáme jak si, dialog s každým, komu to vadí také a má k tomu co říci. Budeme rádi, když, jak jste nám to slíbil a dneska jste to splnil, když i vaše rozhlasová stanice Svobodný bude... Vysílač, ano. Vysílač, pardon, bude... V pořádku. To jsem vás povýšil, tak... Rozhlasová stanice Svobodný vysílač, tak. Tak, pardon. Tak, když bude platformou, v níž máme příležitost se vyjádřit a já myslím, že ani Standa se nebude bránit další naši kolegové, když někdy příště třeba se i můžeme, nechci říct střetnout, někdy to může být střet a někdy to může být tvořivá polemika, hledání společných hodnot a společných cílů a cest k jejich naplnění s lidmi, jejichž výchozí světový názor se v lesčem třeba odlišuje od toho našeho, ale nejsou to kolaboranti, nejsou to kmotři, nejsou to hajzlíci přisátí na penězovody zlodějské a tak dále, ale také je něco trápí a hledají cestu, hledají východisko z dnešních trablů a mizérií. Budeme potěšeni, když to bude i u vás. Jste nám to slíbil a já vás beru za slovo a já věřím, že nám takovou šanci dáte. Já vám slíbil ještě mnohem víc prostoru, a? Nejenom takhle. Já vám slíbil neuvěřitelně mnoho prostoru, protože my máme druhý kanál, to SV24, a tam byste mohli prakticky kdykoliv vystupovat úplně sami, aby lidé věděli, já jsem to kdysi už vám říkal, jo. Já si myslím, že to by bylo taková špičková věc, co by přitáhlo lidi k vám, aby jakékoliv jednání, které by mezi váma probíhalo, aby bylo jaksi veřejné. Jo? Aby to bylo něco jako v parlamentu, přímý přenos z parlamentu, ale tak by bylo z jednání. Aby viděli lidi, že se před nima nic netají, že na ně nehrajete žádný zákulisní hry a podobně. Prostě všechno takhle krásně se domlouvat. To si myslím, že by bylo jediná šance v dnešní době, jak přitáhnout mnoho lidí, kteří opravdu, opravdu ještě k něčemu jsou, kteří nepodlehli tomu současnému systému. Ano? Myslím si souhlasím to. S vámi a uvážíme i takovou možnost, ale určitě se vyjádří Standa, který je tu dnes poprvé a přitom to nebylo ani na něm poznat, že je tu dnes poprvé. Ano. A já dodám ještě jednu věc. Víte, vaše a další vysílače nezávislé, které nejsou součástí prestituce, jsou přeci i skvělým prostředím, kde se i naši mladí kolegové a kolegyně můžou začít otrkávat mediálně, kteří ještě nikdy tu příležitost neměli a poprvé zesednou za mikrofon a budou muset nějak reagovat a tak dále. Budu vám vděčný, když nám dáte šanci, aby se u vás taky otrkávali. Ano, přesně tak to je. To je přesně to, co říkám. Vždykoliv, jakékoliv vaše společné jednání může být prostě monitorováno takto do éteru a ať si lidi řeknou svý. Já si myslím, že jak dneska přitáhnou ty lidi slibama, věčnýma slibama, no něčím, co by je usvědčilo v tom, utvrdilo v tom, že to tito lidé nemyslí špatně s nima, že nemají žádný zákulisní jaký jednání, já nevím co všechno, kdy vymýšlí na ty lidi, jak to udělat, aby to joholo tu tomu, jak to joholat, aby to... Ať se o tom bavíte naprosto otevřeně. To si myslím, že je byla bomba, prostě takzvaná. Takže, pane Dušku, co myslíte vy? No, samozřejmě ta nabídka, kterou jsme teď dostali, je... Ta už tady leží půl roku skoro. Zajímavá. Já myslím, že to není ani snad tím, že bychom ji nechtěli využívat, nebo Pepík, nechce využívat, spíše to u něj asi daný omezeným časem, který má k dispozici. Takže, naopak, ten vysílací čas by se přizpůsobil vám. Rozumím, já vám říkám, ale... my dáme druhý kanál, který je prakticky nevyužitý.
Ano? Nemyslím vysílací čas, ale myslím jeho pracovní čas. Jo? Takže, ale ten pracovní čas by se nechal právě vysílat, ano, když by byli někde nějaké... Budeme o tom mluvit a já za tuto nabídku v této chvíli taky děkuju. A... Ne, zkuste se prostě zamyslet nad tím, čím zaujmout skutečně lidi, protože lidi už nevěří vůbec ničemu a pořád budou říkat, stejně dělají, co chtí, tadyhle se pohádají jako psi, pak zmizí prostě z obrazovek nebo já nevím, z rádia a jdou se spolu ožrat někde, jako to udělal naposled, že jo, ten předseda odboru po té demonstraci s Kalouskem, že a podobně, takže tohle to je třeba rozstýlit. Já vám rozumím, vy jste teďko vyjádřil jednu z takových, řekl bych, pouček úspěšného podnikání odlišit se od ostatních. Určitě, a ale tak, je, aby to lidi... To je ten princip. Aby to lidi vnímali to pozitivně. Samozřejmě no. Je potřeba. Jo? Tohle to potřebujeme, protože neříkám jak, že jo? Je to samozřejmě věc složitá, ale jedním z předpokladů úspěchu je být jiný, být odlišný. Ano, ale pozitivně, ne? Být jiný, ještě větší lumpící. Samozřejmě. Jo? Tak to taky je člověk jiný, ale ještě větší lumpík. Tady jde o to, že by to zároveň zamezilo i jakékoliv, já nevím, korupci a čemukoliv jinému, protože kariérismu. Tedy kdyby se tam dostal člověk, který by chtěl jakoby s váma jít, a teď by se řeklo, no ale my to tady normálně máme tady odposlech a doma je to do éteru, bavme se tady naprosto otevřeně. No, takový člověk, který by měl takový špatný úmysl, by asi řekl, no tak tady asi s váma nebudu. A hned by se vidělo, co to je za člověka. Rozumím. Jo? Určitě o téhle nabídce musíme nějakým způsobem pouvažovat, protože tak, jak vy to předkládáte, jak to prezentujete, je to svým způsobem určitý průlom a tak jak jsme se před vysíláním bavili, tak musíme si dát pozor, abychom nenarazili na GDPR, jak se s tím říká, ale to si myslím, že ale to nehrozí přece v tomto případě, že jo? Tak. Jo. Ale to bychom určitě nějak se dobrali. Já mám nápad, gentlemani. Stando, co tomu říkáš? My chceme postupně i se věnovat některým specifickým tématům konkrétním, jo? Ano. Která jsou velkou hrozbou pro českou ekonomiku a společnost, bezpečnost a podobně. Nechceme to dělat pouze ve vlastních řadách, ale chceme k tomu přizvávat odborníky na slovo vzaté, rozšiřovat, abych řekl, ten akční rádius. Jeden z nás například, je to investiční manažer velmi schopný, jmenuje se Pavel Posolda, dělá miliardové projekty. A on je jednou z našich duší, která uvažuje například o zásadním průlomu právě v té otázce řešení dostupného bydlení. Dáváme dohromady něco na způsob panelové diskuze nebo semináře, to je jedno, jak to workshopu, jak to nazveme, to je celku stejné. Já si myslím, že to by třeba mohlo být další příspěvek do vašeho vysílání, že bychom učinili toto jednání jaksi tak, aby bylo v živém přenosu, mm-hmm. A připustme, že by do té diskuze, až by panelisté přednesli svoje příspěvky, mohli vstupovat i vaši posluchači. Co tomu říkáte? No tak já jsem přesně toto nabít. Akorát říkám, že by to bylo na tom našem druhém kanálu, aby nám to jaksi nenabořilo ten systém, který už tu máme zavedený za těch 5 let, co existujeme, ale k tomuto účelu také, aby se mohly aktuální věci řešit a já se vám nabít i tohleto, tak je k dispozici tento kanál. A tam jako, já nevím, kolik by to poslouchalo lidí, ale takový ten psychologický efekt pro ty možný vetřelce, který by tam měli nějaký zájmy vedlejší u vás, tak by tam jistě byl, až by tam byl takhle ten mikrofon. A co to je? No to je odposlech pro veřejnost. Každý si může naše jednání poslechnout. No to byste se divil a jak rychle zjistíte, co ty lidi mají za lubem. Velmi rychle se to pozná. A budete se divit, ale i u třeba u lidí, do kterých by se to nikdy neřekl. A možná kolikrát i u sebe zjistíte, jak najednou začnete přemýšlet úplně sám jinak. Byl překvapen, co všechno mám za lubem. No, tak. Bereme vás za slovo, víc tam to. Bereme pana kolegu za slovo. Dobře, bereme vás za slovo. Ta myšlenka, jak jsi tady podal, to znamená dělat tematicky zaměřený ty věci, je, myslím, hodně zajímavá. Je potřeba tomu teda dát nějakou přípravu.
Pozor, ještě, věci... já to myslel ještě dál, nejenom když se to připraví, jaksi nějaká panelová diskuze, ale i tehdy, když budete třeba mít spolu jakékoliv jednání, dvoustranné, vícestranné, bilaterální, jakékoliv jednání, když se sejdete a budete se normálně bavit. Na takové téma, jak by to mělo všechno fungovat. Rozumíte, to je, ještě dál bych chtěl jít v tomto případě. I to se možná někdy stane, dobře. Dobře, tak fajn. Takže nabídku opět znáte, stačí zavolat a můžeme to dát určitě technicky dohromady, nebyl by to zase takový problém. Já vám obou moc děkuji, bylo to zajímavé povídání, i když takové... nechci říct jednostranné, ale moc jste si až rozuměli, možná, že to pro někoho nebylo až tak zase zajímavé, někteří by chtěli vidět víc té krve, jak se říká, ale já si myslím, že mnohem lépe je vidět víc konstruktivity než krve, protože to nic nepřináší. A tady padlo dost konstruktivních věcí a ten závěr byl úplně nejkonstruktivnější, jaký může být. Takže moc vám obou děkuju, těším se na další setkání s vámi a jak říkám, nabídka stále a stále platí, stačí jenom se ozvat a můžeme s tím něco udělat. Moc vám děkuju, mějte se moc krásně, dobrou noc. I my vám děkujeme, hezký večer a dobrou noc. Děkuji posluchačům, dobrou noc.